Zdravím vás všechny u našeho dalšího dílu z naší podcastové série Run Cup. Dneska je to díl s číslem 17 a jsem tu s kým jiným než s mým kolegou alias number one tipperem na Tipsport CS2 Winter Dominikem Enitou. Ahoj. Ahoj, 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 zdraví vás Minecrafták. Zdraví vás Minecrafták. Co si myslíš o té přezdívce, co jsem ti dal blogy? Co myslíš si, že naše predikce na Tipsport CS Winter byly úspěšné? Hele, já jsem žádný tiket nedal a ta částka taky nesouhlasí, takže... Přesně tak, takže jako pokud jste náhodou v minulém díle slyšeli něco o tom, že Sampy Tipsport vyhrajou Tipsport event, tak pravděpodobně to byl nějaký komunikační show, možná se nám někdo naboral do podcastu a přes AI to upravil. Takže omlouváme se všem, kteří vsadili baráky na Sampy, ale to dneska vlastně bude jedním z tématem, nebo spíš hlavním tématem tohoto videa, kde budeme rozebírat již proběhlý event Tipsport CS Winter. Ale předtím, než začneme, Blogis, jak se máš, jak se ti daří v Ostravě a jak jsi užil včerejší den? A včerejší den, narážíš na to, že jsme se po dlouhé době potkali, dali jsme si, za mě to mělo být lepší jídlo teda, jako jsem trošku zklamaný, že jsem tě vzal do téhle restaurace, protože jsem měl na to dobré doporučení a nebyl jsem úplně nadšený z toho, ale jo, vždycky je fajn tě vidět v Ostravě, v mém hůdu tady, takže já jsem si to užil moc a... Jo, mám se fajn asi. Co ty dneska? Co jsi dělal vůbec? Ty jo, dneska jsem celý den pracoval a bylo to hodně vytěžující. Včera jsem se vlastně s tebou tam potkal, dal jsem si maxi řízek, to byl fakt jako krásný maxi, sice to asi potká nikoho snake, co poslouchá, nezajímá, ale zajímá, určitě zajímá, co si dal lékr na jídlo. Ale vlastně v Ostravě jsme se potkali s blogem a řešili jsme i nějaký další budoucí věci, co by jsme mohli vlastně dělat společně jako v tomhle konceptu Run Cup, nebo v konceptu já plus Blogis. Teďka to zní, že jako bude oznámíme nějaký registrovaný partnerství nebo něco takového, ale chceme jednu věc oznámit. Blogis, chop se to. Pojedeme vyhrát major. Tak to nevím s kým, protože já už jsem washed up a almost retired. Tak to druhá věc. Ne, tak s Míšou nás oslovili z Playzone, jestli nepůjdeme na analyst desk na právě probíhající major. Takže vlastně my budeme experti, asi viděli naše tipy na Tipsport Praha a zjistili, že tomu fakt jako rozumíme. Takže se na vás budeme těšit, tuším 28. kdy bude playoff majoru a budeme v Payzone aréně, bude se to vysílat a těším se na to. Co ty, jaký máš z toho pocit? Mega se na to těším. Už jsme to vlastně chtěli oznámit v předchozím díle, ale nějak jsme to neoznámili, protože jsme nevěděli, jestli to bude public nebo ne. Přichystali jsme si pro vás i nějaký další věci, které možná postupem času releaseme. A jo, je to tak, já a blogy se vracíme na obrovský stage Vodafone Playzone Arena, když tam nehrajeme, tak aspoň budeme dělat analyst desk a těším se, protože analyst desk jsem si už zkoušel minulý rok a to bylo myslím s Vangem a Kennym a teďka momentálně se to konečně zkusím s tebou, takže doufám, že mě potaháš, jak v CSku a doufám, že i vy se na to budete koukat, dáte nám nějaký feedback, protože si myslím, že tohle je jedna z věcí, kterou bychom chtěli dělat i do budoucna. Myslím si, že máme co nabídnout, doufáme, že to nebude úplná tragédie, ale těším se na to, určitě se na to těším, takže od 28. do 31. bude probíhat playoff PGLka CS2 Majoru v Kopenhagenu, v Kodani. A bude tam i watch party ve Vodafone Playzone Areně, nejsem si teďka jistý přesně kdy, možná bych lhal, ale určitě to bude podle mě sobota plus možná ta neděle, ale o tom se dozvíte na našich sociálních sítích, takže nezapomeňte nám dát follow mě a Blogimu na Instagramu a určitě se tam dozvíte, můžete přijít pokecat, dát si něco dobrého k jídlu a tak. Jak jsi užil vůbec minulý rok ten analyst desk? Jakože když to máš takovou zkušenost, tak myslíš si, že to bude brutální rozdíl oproti tomu, když tady děláme podcasty, bavíme se vlastně o tom CSku pravidelně, tak jestli v tom studiu to bude vlastně úplně něco jiného, jasně budeš tam rozebírat ty zápasy a tak dále, ale jak se vlastně jako na to těšíš, jak na to nahlížíš, jestli si myslíš, že to bude nějaký problém, nebo nám docela fandíš a myslíš si, že to bude na dobré úrovni? Já si upřímně myslím, že to bude na dobré úrovni, protože my dva z toho dokážeme udělat nějaký content a podle mě jako to vezmeme takovým stylem, nebo jako nemůžu říkat, jak to vezmeme, to bude jako překvapení pro vás, ale těším se na to a nemyslím si, protože že to ještě nevíme. Protože to ještě nevíme a musíme se domluvit. Ne, samozřejmě už něco tušíme, ale jo, já si myslím, že s tebou to bude dobrý kombo, protože dva hráči, kteří budou tvořit nějakou přidanou hodnotu ten analyst desk. Minulý rok jsem tam byl s Vangem a Kennym, což jsou vlastně jako kdyby dva už jako dlouhotrvající
K3 lomeno prostě talenti, jak bych to jako tak nazval jako talent desk, chápeš? Takže jako to bylo tak spíš takový vážnější, že třeba s Bankem se jako známe jenom tak, že si jako pokecáme na lance s Kanim taky, ale s tebou už mám dlouhotrvající vztahy a už 17 dílný milostný román Rank Up, takže uvidíme, co z toho bude, ale určitě budeme nejvíc rádi za feedback od vás, od fanoušků, kteří to budete sledovat a napíšete nám pak do komentářů nebo do chatu, že tahle dvojka, ať už se tam nikdy neukáže, ať radši jde dělat do Mekáče a prodávat cheeseburgery. Takže uvidíme, jak se nám to bude líbit. Jako je to dost možné, popravdě. Jako víš, že já vlastně nevím úplně, co od toho očekávat. Já jsem byl, myslím, na analýz desku jednou, ale nakonec to skončilo tak, že jsem dělal rozhovory a to měl docela dobré ohlasy, takže jsem byl rád. Ale vlastně vždycky jsem chtěl být spíš jako ten hráč na té akci a tak dále. Teď ještě, když se bude jednat o major, tak tam bych chtěl být fakt jako hráč, hlavně kvůli sticker penězům a tak dále, takže to bych se vůbec nezlobil. Ale taky jsem, jako brutálně se na to těším a jsem zvědavý, protože já jsem zrovna typ člověka, co když vydáme podcast, tak já se na to dívám i zpětně, ať vím, jestli to má jako nějakou kvalitu, jestli mě samotného by to bavilo ten podcast. Takže se těším i na to, že vlastně jako uvidím, jestli, myslím si, že jsem dost kritický vůči sám sobě, nebo celkově vůči nám dvou, když vydáváme právě ty podcasty. Minulý díl, tak jsem se popravdě i zasmál u toho, jak jsem to poslouchal, to jsem ti vlastně psal, jo, že jo, jsem tam hodil nějaký vtip a vlastně mě to rozesmálo i zpětně, ale teď ne, že bych chtěl být totální narcista. Takže se na to fakt jako těším a úplně ještě teď skočím takovým jako osným můstkem k analýz desku, co byl na typ sportu a jenom by mě rychle zajímalo, jak se ti líbil téma Vertigo. Téma Vertigo, hele, bylo to strašně zvláštní, jakože líbí se mi nápad toho, že se chce ten typ sport event jako kdyby něčím odlišit od ostatních, chce být něčím unikátní, ale víme, jak naposledy dopadla ta havajská tematika na Fortuna Kulize, nebo co to bylo, to jako moc nebylo jako moc oblíbený. A co jsem viděl i v chatu na tom typ sportu teďka, tak to jako taky moc jako fanoušci nechápali, co se to děje. Samozřejmě jako Vertigo tématika, OK. Hele, nevím, jakože jsem rád, že se zkouší něco novýho, ale mě to upřímně nesedlo. Mě to jako upřímně nesedlo, ne že by se mi to nelíbilo, ale ne že by se mi to ani líbilo. Co ty? Jako takhle, v té aréně asi jako nějaká tematika Vertiga a tak dále. Líbilo se mi, že tomu dali nějaké téma. Nelíbilo se mi asi, jaké téma, popravdě. A bylo to asi i s tou Havají, protože taková tenká hranice mezi tím, co je jako sranda a entertainment a co je cringe. A nerad to slovo jako používám, ale zároveň mám i jako zpětnou reakci od lidí, co jsou jako mimo e-sport, co se na to dívají. Dejme tomu moje babička, kterou zdravím, která se dívá i na tenhle díl, tak mi jako hned napsala, že jako, že to je divné prostě, ty helmy, ty vesty a tak dále. A napsala mi to tak nějak jako všichni, co tak jedním očkem na to koukají, že to jako vlastně absolutně nechápou. A nejde to usuzovat jenom z toho, že by oni byli mimo a nechápali ten pojem jakože Vertigo, ale i lidi vlastně v chatu tak psali, že to je takové zvláštní, že se mi to jako. Mně osobně se to nelíbilo, protože jsem se cítil jak kdyby trapně, víš, že čekáš, že ten typ sport je jako velká akce, je to takové jako prestižní, já vím, že to chci nějak obzvláštnit, ale vlastně tohle byl pro mě možná krok vedle a nemá to být teď jako hate, protože jsem fakt rád, že se něco děje víceméně. Ale nevím, jestli tady tímhle stylem, protože i ta Havaj tak byl velký průser docela, co se týče jako odezvy a je asi něco jiného podle mě, když to udělali v zahraničí, kdy byli na té Maltě, myslím, a bylo to tam takové jako odlehčené, seděli na tom gauči a bylo to takový chill. A oproti tady tomu, no, takže taky jsem nebyl úplně jako velký fanoušek a vlastně jsem nevěděl, jestli jsem byl já jenom, co to tak vnímá a to nechci ani za každou cenu teď kritizovat. Že teď to bylo jako nápad cením, asi jako ty, ale nelíbilo se mi to, no. Zase jako jak si říká, ta ISA, ta Havaj, tam mělo prostě něco do sebe, že tam byl obrovský gauč hnedka před hráčem a všichni si tam šli sednout prostě pak po tom zápase, že jo, hráči šli prostě kecat s těma analytikama a bylo to strašně odlehčený a mělo to takový ten svůj vibe, tohle jako bylo takový odlehčený, ale mělo to pořád ten profesionální vibe. Jestli mě chápeš, že prostě no, fakt to ISA jako se mi líbilo v tom, že prostě na tom gauči, obrovský gauč, tam sedělo x analytiku, najednou tam přišel Niko, Monesi, najednou tam začali prostě kecat, byla z toho jako sranda, byl takový hodně uvolněný a právě že teďka to Vertigo mi přišlo takový jako, že hodně lidí přišlo toho chatu a nechápalo, co se děje prostě no, ale jako kápu, že ne, každý jako to pochopí netka poprvé, že je to Vertigo, ale
Cením, že se snaží, že se snaží Playzone. Jo, jako ta snaha, že nějakým stylem to chcou posouvat, OK, a dělat jako entertainment pro ty diváky, ať to nějak obzvláštní, ale víš, že potom jako když se na to díváš a cítíš se jak kdyby trapně, tak to nemá mít na tebe ten efekt. Ty totiž jako bojuješ s nějakou jako emocí, co vyvoláš v tom divákovi, a tady tohle bylo jako možná šlapnutí vedle, no. Ale to je zase hodně subjektivní tady tohle, že možná se to více lidem líbilo, jenom jako nám ne, ale té zpětné vazby, co jsem viděl, tak vlastně se, nebo nevím, no. Asi to nemělo ten správný úspěch, jaký očekávali, a já bych byl takový, nevím, ne, že bych se cítil trapně, ale prostě nepůsobilo to na mě jako vůbec dobrým dojmem, no. Nechtěl bys mít stavařskou helmu na sebe při dělání analýz desku, jo? Jo, asi. Já ti klidně donesu, jako to jedno. Ne, takhle, jako nevím, jestli bych to jako možná nezachránil tím, že bych se to snažil fakt jako nějak odlehčit, nějak to jako, že prostě mi to tam nesedělo na tom analýz desku, že mi jich bylo až, já nevím, jak to pojmout tak, ať to nevyzní strašně hnusně, jo, ale mně se to zdálo jako takový, jak zesměšnění pomalu to analýz desku, víš? Jako nevím strašně, jak tady tohle pojmout jako v podcastu, aby to nevyznělo jako blbě, protože to nemá vyznít blbě, ale myslím si, že tohle není úplně ta správná cesta. Myslím si, že ta cesta jsou to obzvláštní, jak jsou ty drinky, burgery, už by mohli zase vymyslet jako něco na tady tenhle způsob, co když vydali na Tip Sport Praze minulý rok, tak jsem brutálně chválil, že jo, to je to oživení, co tyhle na akce chcou a co musí mít, ale tady tohle, ta tématika, to je strašně, musíš vymyslet fakt dobré téma. Víš, že u toho, jak bylo v Bratislavě v tom kině, tak bylo filmové téma, myslím nějaké, ptali se hráči jako na filmy a tak dále, a nebylo to až tak špatné, ale tohle se mi zdalo fakt jako mimo, no. Jako, nic proti Lukimu, ale když jsem viděl Kapsena v té helmě, já jsem se strašně smál, on vypadl občas tak funny, on tam tak seděl a měl tu helmu prostě, ta helma byla větší jak jeho hlava, já jsem se tomu občas smál, že prostě Kapsen stavař, ale jakože, tak já Lukimu znám dlouho, ale když bych se jako smál tomu, jak jako v té helmě vypadal, ale jo, jakože chápu. Víš, jak to na mě působilo, už asi jako vím, jakým stylem to, no. Že... Vlastně ty se díváš na ten analyst desk a čekáš, že to jsou prostě experti a jako že to berou, jako víš, že tě dostanou do té hry, a já se na to díval spíš jako na mím. Jako víš, že to tak jako tady tímhle dali, ty máš působit nějakým způsobem buď jako seriózně, anebo to, že tam nejsi pro srandu, prostě jenom jako že jen tak, a na mě to působilo strašně lacině a strašně tak jako že jo, dělejme si z nich srandu, že dívejme se na to, co oni tam dělají, a to úplně jako asi, ne že nemám rád, ale nějakým stylem mi to nesedělo, no, asi víc k tomu nemám. Chápu, a jedna nová věc, nebo nová tvář, která se objevila na Tipsport eventu, byl moderátor, teďka nechci dokomolit to jméno, vím, že dělal lolko, vím, že vlastně z toho Hitpointu odešel, a víš přesně jeho jméno? Já jsem to měl na jazyku, ale jsem to úplně zapomněl, sakra. Já jsem to měl na jazyku, jsem to zapomněl. Ale je... Najdi to na Twitteru nebo na tom, na Google někde. Ale nový moderátor, který jsme vlastně viděli a vlastně nechci říct, že jako nástupce Banána, který to vlastně dělal jenom jednorazově na Mečera, ale hodně se mi to líbilo, jeho hlas a vlastně i jeho jako otázky byly docela i on point. Já vím, že my jsme ho viděli podle mě na Klust kvalifikaci, kdy vedl rozhovory, my jsme si o tom s blogem psali, už jsi našel blogy? Ne. Nevadí. My jsme si o tom s blogem psali, že je zajímavý vidět i lolkarskou tvář na CSkové scéně, určitě v začátku to bude mít trošičku těžší kvůli tomu, že prostě nezná asi, nemá takový ten deep knowledge tady vlastně v téhle scéně. A když Navkouny. Navkouny, děkuju. Navkouny. A já jsem to ani nenašel, povrdu, já jsem si teď vzpomněl. Fakt. Já vím, my jsme mu tam ještě sdíleli nějakou surví na Twitteru nebo něco jako jo, ale jako jo, pamatuju si to, vím, že dělal v Hitpointu, vím, že dělal lolko, takže Navkouny, docela dobrá práce. Mě ten náš konkurent popravdě dělal lolkový podcast.
Dialogový podcast, sakra, sakra, musím se na něm posvítit. Ale ne, líbí se mi i nová tvář, takhle vlastně na CSkové scéně. A to, co jsem vlastně říkal, že určitě do začátku bude mi těžší. My jsme si s blogem o tom psali, že hele, dělá rozhovory tady s hráčema. A samozřejmě pro začátku asi nebude vědět ty úplně lower tier hráče, vědět se ptát na ty dobré otázky a podobně, ale líbilo se mi, jakým stylem vlastně uváděl ty zápasy vlastně na té lance. Co si ty myslíš, blogy? Koukal ses na něj? Jo, tak my tím, jak jsme si psali o té close squadě, tak vlastně mě je strašně jako sympatický Dav Kony. Popravdě on má takový jako pozitivní, se na to díváš a cítíš z něho pozitivní energii, je takový, je hodně energetický a myslím si, že na to stage moderátora to bylo jako úplně perfektní, kdy tam dokázal rozhypovat ty lidi. Vím, že se mu tam stál jeden fail, kdy chtěl, ať zatleskají Unity, myslím, a všichni byli ticho a on to jsem úplně nechtěl, ať se stane, ale dokázal to zachránit úplně perfektně, takže on jako moderátor jde vidět, že ten jeho projev je úplně na jiné úrovni. A myslím si, že tím, že dělá lolko a teď se začíná zajímat trošku i o to CSko, tak asi fajn, protože takový lidi tady jako asi chybí. A myslím si, nebo z něho jde cítit, že ho ten e-sport baví. Víš, že není to moderátor, který by byl, dejme tomu, televizní moderátor, co dojde komentovat nějakou e-sport akci. Je to prostě kluk, který se zajímá o e-sport a myslím si, že jako otázky takhle. Já mám celkově jako problém s tím, jak ty rozhovory se tady vedou s tím, že i co se týče toho kontentu, co se tady bavíme tisíckrát, tak prostě se tě zeptají, jestli máš radši Mirage nebo Dust. No Dust, o to kdyby se zeptal, tak asi lidi teď sežerou, když není v aktivním mapu, ale jestli AKčko nebo Mku a tady tyhle jako otázky. A vlastně jako když neznáš tu historii těch hráčů, tak je potom strašně těžké se jich na něco ptát a víš, že tím, že ty hráče, pohybujeme se na té scéně strašně dlouho, tak je známe tu jejich jako backstory, tak vím, na co bych se jich jako měl zeptat a čekám, že to zazním v tom vysílání. Takže to je jako něco, co mě trošku mrzí všeobecně, ne u Dav Konyho, ale za mě fajn změna a myslím si, že když se podívá na to člověk, co nezná až tak CSko, tak vůbec jakože, tak bude jenom jako rád a i člověk, co vlastně zná to CSko, tak nebyl tam nějaký fail, jak kdyby. A hodně cením. Líbí jo, se mi. Co ty? Přesně tak. Mně se, jak si ty říkám, já strašně potřebuju vidět na tom u těch talent lidí, já nevím, jak to nazvat česky, jako talent, prostě víš co, jak se to řekne jako česky, no to je jedno, prostě u těchto lidí, já chci vidět zápal pro ten e-sport, že jako je to reálně zajímá, že se fakt jako zajímají o to, že jde vidět, že prostě ten event tím žijou a prostě všechno, takhle jako to vidíme na té international scéně u Pimpa, který tam prostě píše x statusu, všechno, analyzuje týmy a prostě vidí, že je úplně nadšený z toho, že tam může být a nebere to jako jenom práci, ale fakt jako si to užívá. A takovýhle lidi tam jsou fakt jako potřeba. Takže doufám, že ta Dav Kony tady u toho vydrží a budeme vidět i slušného moderátora, protože asi není tajemství, že tyjo, já nevím, kdo to byl, ale často i na mečera, i na těch velkých eventech byl jeden moderátor, kterýho jsem fakt nesnášel. Jakože... Čepkou, ne? S tím standbagem. Myslím, že jo, to bylo strašný, protože ten týpek neměl absolutně ponětí. A to stejný bylo i na MSR. Já si doteď pamatuju na MSR, jsem říkal v podcastu. My jsme prostě šli nastupovat na stage a on jako ani nevěděl, kdo ten tým hraje. Tam někdo musel přijít, ukázat mu prostě jména, ukázat mu papír, kdo tam je. To by jako chápal, ale on vůbec nevěděl něco se ptát. Jakože přišli jsme v 9 ráno nastupovat do Nitry, do prázdné Nitry na hrát lanku a on se ptá, tak co, jak se ti tady líbí v Nitře? A prostě je úplně jasný, že kdokoliv by se pohyboval na té CS scéně, by věděl, že nikdo nemá tu lanku rád. Jakože ne tu lanku, ale to místo. Nic proti Nitře, jo, ale prostě. Ta lanka v té Nitře nebyla nikdy ideální a bylo tam x tisíc problémů a ptát se na tyhle jako věci, bylo vidět, že ten moderátor tam nepatří. A i pak ta otázka, myslím na ty ekloty, že na Neofraga slovíčko na N, to jako byl úplný vrchol všeho a proto si myslím, že přesně ty lidi, kteří mají proto zápal a kteří tím žijou, budou 20krát lepší než lidi, kteří jenom umí mluvit. Jo, to určitě, jakože ideálně, když to právě spojíš jak ten Dav Kony, který má jako fakt dobrý mluvený projev, ale za mě asi je lepší, když bude moderovat týpek, co se tak nějak aspoň pohybuje v tom CSku, než když to bude televizní moderátor, co dojede, jenom se to nějak našprtá a vlastně tomu jako nerozumí, že na tu akci, když je to komunitní akce takhle, tak to asi působí lépe i na ty lidi, i na tom Twitchi, protože
Ne, 90% lidí, co se podívá na to CS, tak to jsou vášňoví jako fanoušci a je víceméně jako bude štvat, když uslyší, že ten moderátor jak kdyby to nezná, víš, že oni, se ne, oni nechcou vidět to, že to bude ideální mluvený projev, ale oni chcou prostě parťáka, co jim to nějak jako odmoderuje a co bude nějak spojený s tou akcí, no. Na to byl dobrý, dejme tomu Devi, na to, teď se mi líbil Bana na tom, na tom večere, i když lidi trošku jako občas kritizovali, že si myslí, že na desku by byl lepší jako analista nebo jako moderátor toho desku. A mně se strašně líbilo to, že to prožíval, že si udělal klidně i tu hlášku, že máme rádi CSko nebo něco takového. A jo, první den, když ti lidi to nevěděli, tak to bylo takové jako, že... Ne, že trapné, ale jako když Banan tam na celé to večere, my máme rádi a čekal a nikdo vlastně jako neodpověděl to CSko, tak jsem byl takový fuh. Ale nevzdal se a vlastně jako poslední den v neděli, než bylo finále, tak to tam brutálně vyhypoval a už to všichni znali za tu akci. Takže když si ten moderátor udělá nějaké, nějakou jako image a bude si to držet dlouhodobě, tak vlastně s tím publikem dokáže daleko lépe pracovat, protože oni znají ten jeho, toho vystupování a udělá si, dejme tomu, nějakou takovouhle hlášku. Všichni dojedou prostě jak Novotný na oktagonu, jedeme bomby. Jedeme chápeš? Bomby. No jasně, a to taky no. Jako nevzniklo jen tak z ničeho nic, že to prostě musel taky pomalu budovat a přesně jak Banán jako z začátku to asi jako nikoho netáhlo první den, ale postupně se to může uchytit a já si myslím, že tohle je právě super. Jo, jo, to jako naprosto s tím souhlasím, no a takové jako ty, ty musíš vyvolat ten dobrý pocit u toho diváka, no a je to, je, je to asi jako strašně těžké, já vlastně ani nechci tohle soudit, protože potom půjdeme na analýz deskmy a bude to, já nevím, na nejhorší úrovni a takhle by, jako víš, že no, jasný, no. Mám nějaké jako sebevědomí, si myslím, že snad to bude v pohodě. Ale zároveň nechci tady dělat machra, když jsme si to vlastně jako nevyzkoušeli. A je to jako všeobecně, no, že si myslím, že musí to být entertainment, ale nemůže to být jako trapné. No. Přesně tak. A taková ještě jedna poslední věc, kterou bych chtěl tady rozebrat předtím, než skučím na ten tip spot. By the way, blogy před podcastem si říkal, ne, 20 minut, co se tady budeme bavit, to dnes, to jako to je hodně dlouhá doba, už jsme 21 minut live a bavíme se pořád před věcma před tip sportem, ale ještě jedna věc, kterou bychom vlastně chtěli probrat, už jsme tady trošku nakousli, je vlastně ten content, že u minulého videa bylo hodně jako i komentářů, kde jste nám jako říkali, že super, super deal, by the way, jsme strašně rádi, doufám, že i blogy je strašně rád za ty komentáře, co nám dáváte, protože blogy byl jako, ne, on nám nikdo nepíše a teďka nám hodně lidí u toho minulého podcastu psalo, takže blogy měl podle mě druhý Vánoce a rozzářili jste mu celý jsem den. Jsem tam odepsal. A blogy tam všem odepsal, takže vám opravdu moc děkujeme. A u hodně komentářů tam zazněla věta, nebo jakože, námitek, že bychom to měli dělat víc konzistentně. My se opravdu snažíme, chceme to jako dělat fakt jako konzistentně a snažíme se vlastně v tom našem volném času, co máme, pořád něco vymýšlet. Samozřejmě ta konzistence nebyla nejlepší, jeden komentář tam byl o tom, že vlastně minulý rok jsme měli fulltime CS, že se pořád něco vymlouváme a podobné věci, že pořád někoho kritizujeme ohledně toho kontentu, ale sami to nemáme konzistentní. Valid point, rozumím, chápu, ale to hlavní, co my chceme jako říct je, že my ne, že kritizujeme, jako jo, kritizujeme, ale my mluvíme o lidech, kteří za to dostávají full-time plat, který se tím živí, která je prostě, jejich práce je dělat ten content okolo toho týmu, okolo toho turnaje, okolo prostě těchto věcí, dělat ten content. A na tyhle lidi my narážíme, že oni mají na to prostředky, mají na to ten vyhrazený čas a mohli by to dělat o trošku lépe a o tom právě, že my mluvíme. My se taky snažíme, povídej blogy, nebo jako... To bylo o trošičku lépe. O trošičku lépe. A my taky víme, že to není ideální. Kdybyste viděli naše konverzace ohledně našeho mrtvého hero, který jsme jako oplakali, že jako jsme do toho šli jako s velkou vášní a všeho, je to těžký dělat, když prostě to děláme fakt jako za nula, nemáme z toho absolutně nic, samozřejmě jako... Nechceme to dělat jako pro peníze, nikdy jsme to nedělali pro peníze, protože z toho vlastně nic ani jako nebylo, ale potřebujeme i ten volný, potřebujeme ten náš čas v životě investovat prostě do věcí, které nám jako něco dají zpět a když máme pak volný čas, tak to investujeme vlastně do tohle projektu Rank Up a snažíme se teďka vymýšlet i nový a nový věci, proto třeba budeme na ten analyst desk, vymyslíme nějaký nový a nový věci ohledně kontentu, co bychom tam mohli dělat. Ale že vlastně narážíme na to, že někteří lidi to mají fakt jako čistě na tu práci a ten content by mohl být lepší.
Jo, tak já to asi jako doplním to, že vlastně ty organizace mají nějaký jako velký budget a nějak jako fungují na nějaké bázi, že to jako musí si zaplatit grafika, musí zaplatit toto, toto, toto. A taková jako moje nebo naše myšlenka byla to, že ten content je strašně důležitý v dnešní době. Vlastně vidíme to u fotbalových týmů, u toho MMA a tak dále. Content je číslo jedna. Dneska jsem se zrovna s bráchou bavil o tom, že česká reprezentace ve fotbale, tak vlastně najela někoho vyloženě na content a najednou to oživil úplně ten prof a najednou tam jsou prostě, mají ty týmové srazy, dělají content z toho na TikTok, na Instagram a tak dále a je to strašně důležité a vlastně v tom e-sportu to je hlavně o contentu. Proč se lidi dívají na streamery, protože jedou prostě jenom content, content, content a sypou to jeden za druhým a tohle, aby si zaujmou ty diváky v dnešní době, aby se dívali na to CS, aby ti došli do té arény a tak dále, tak musíš dělat content. Víš, že ty týmy vlastně by měly to mít jako prioritu tyva pomalu číslo jedna, že musí mít jako nějakou fanouškovskou základnu a potom s tím jde vybudovat strašně moc věcí. A jak získat tu fanouškovskou základnu v dnešní době? Jo, může platit to, že začneš najednou z ničeho nic jako vyhrávat a lidi jsou fanoušci úspěchu občas a když ten tým vyhrává, tak mu začnou jako fandit. Ale ty tomu můžeš jít strašně moc naproti tím, že ukážeš, jací ti hráči jsou a tak nějak si s nima sedneš a vymyslíte to, jak se budou prezentovat oni na těch sítích, protože to je to, co jsme se bavili v minulém podcastu, že každý hráč by měl mít jako nějakou svoji image, nějak jako rozjetý svůj osobní brand a je to jenom jako v plusu pro něho, víš, že jako to nemá víceméně zápory, možná tomu věnuješ nějaký čas, nějaké možná i peníze, ale to jsme apelovali na ty organizace a organizátory, ať to těm hráčům jako vysvětlí a pomůžu jim s tady tímhle. Takže jo, dává naprostý smysl to, že někdo bude kritizovat nás za to, že my kritizujeme, že nedělají lidi content, ale tak nějak záleží v, jako víš, že den má 24 hodin a ty to musíš jako věnovat něčemu a to, co my teď děláme jako rank up, tak je spíš, že s Míšou máme rádi CSko, rádi spolu kecáme o CSku, trávíme čas, tak jsme vymysleli tady tohle, že budeme dělat podcasty, ukážeme vám trošku ten svět, jak ti profesionální hráči myslí a děláme to čistě, jak kdyby zatím takhle jako pro vás, no. Takže najít si ty 2 hodiny týdně, kdy každý z nás má úplně jiný harmonogram a teď je prostě půl. Ještě někdo byl tady večer v Číně, že jo, na výletě. A, no, dejme tomu, to bylo jako vy vůbec nevíte, jako jaký to bylo, když jako blog byl v Číně. Jakože to jako když jsme si museli chudák vlogy to třeba jako točil v 1 ve 2 ráno. To byl teprve banger. Jako jo, kdy my jsme prostě celý den měli práci a já jsem potom zůstával a teď ještě v té Číně jsem ani tím taxíkem nezděl, takže jsem 45 minut šel potom ve 2 hodiny večer nebo v noci na ubytování ještě. A bylo jako, víš, že vlastně mě trošku, tím jak vím, co, jasně, chtěli jsme oba dva, ať to vychází častěji, ale tím, jak vím, co tomu jako obětováváme, jak se domlouváme a tak dále, tak vím, že děláme jako, nebo snažíme se dělat maximum. Potom jenom zamrzí, když uděláme za poslední půl roku 50 hodin kontentu a vlastně je to i tak málo. Ono, jako když si fakt jako vezmeš, tak my jsme za půl roku udělali 17 dílů podcastu. Jakože mohlo to být víc, když jsme to jako plánovali každý týden, jasně, ale jako in the end 17 dílů, 17 jako dílů kontentu, každý je méně po hodině, někdy 2hodinovým kontentu, jako nechci si jako tady plácat po ramenu nebo něco takového, jo. Ale jako já si myslím, že i tady s tímto jako přispíváme té komunitě a tomu e-sportu značnou část, že někteří prostě části toho e-sportu takový content ani vůbec jako nedělají. A to je jenom k tomu, co jsem jako chtěl říct, že jako Indian, jako jsme fakt jako za půl roku dokázali produkovat 17 dílů, což jako fakt čumím, a nezastavujeme. A já náš minulý brainstorming včera si myslím, že tam bylo pár slušných nápadů a uvidíme. Ale takhle ještě jako k tomu dodám asi to, že my jsme jako plánovali, že budeme každý týden vydávat podcast a jsme to nějakou i dobu drželi, ale z dlouhodobého hlediska vidíš, že ty lidi, když to budou mít každý týden, tak vlastně potom už nestíhají ani jako poslouchat ty 2hodinové podcasty zrovna jako v CSku. A bylo toho podle mě strašně moc, že jsme se i včera bavili o tom, že ideální je prostě fakt jednou za 2 týdny, dejme tomu udělat ten podcast, ať se ti lidi na to těší, ať toho není zas moc, ať my máme jako brutální fofer, takže ať jako si oddechneme od toho, ale víš, že jo, můžeš dělat každý den content, ale ten content, co děláme my minimálně, tak si myslím, že bys možná jako omrzel a nebylo by to jako produktivní tady tohle, no dělat jako každý týden 2hodinový podcast,
Tak jo, nějaké fanoušky si to najde, ale spíš to lidi bude možná odrazovat a bude nás všude moc. Jo, jako přesně tak a hlavně i ty nápady, jako nechceme dělat úplně jako basic podcast, kde jenom budeme mít dva kecat prostě v onakých blbostech, samozřejmě já si myslím, že některý z vás by to zajímalo, ale je super i v tom podcastu mít nějaký důležitější téma a o něčem se takhle, jako takhle bavit. Ta, nebo mít nějaký hosta, do budoucna plánujeme i hosty, byl tam i ten komentář ohledně hostu a tohle je přesně něco, co my jsme jako takhle plánovali, nebo na čím jsme přemýšleli, takže určitě se máte na co těšit. A já bych ještě chtěl takhle, když už... Jsem brutálně rád, že ti lidi se tam fakt jako, že tam napsali ten koment a rozpovídali se trošku i o tom podcastu, dali tam nějaké nápady, co by mohli jít do dalších dílů. Tím pádem bych vám chtěl všem poděkovat, co jste ten koment napsali a doufám, že napíšete u tady tohle dílu klidně znovu, protože to je to, co já jsem si, Míšovi jsem si trošku postěžoval, že bych, moje idea, jako víš, jak by to mělo za mě ideálně vypadat, tak je to, že vydáme podcast, mluvíme o nějakém tématu a lidi, co poslouchají ten podcast, tak nám sdělí ten jejich názor na dané téma. Teď se budeme bavit, dejme tomu, o typ sportu, budeme se bavit, jak ty týmy vnímáme a já bych rád viděl, jak ti diváci vlastně vnímají taky, já nevím, dejme tomu Eklot a tak dále. A já minimálně jako u toho minulého podcastu jsem odepsal fakt jako na každý koment, kde něco bylo napsané a dokud to nebude prostě 150 komentů, tak si myslím, že oba dva, když tam bude nějaká diskuze, tak prostě si s těma lidma rádi popíšeme a podiskutujeme právě o tady tomhletom pod těma podcastama. Přesně tak, souhlasím a tím asi uzavíráme takovýto předkecací okénko, které bylo půlhodinové, takže blogy vidíš, měl jsem pravdu, klasicky, zase jak jinak. A jdeme na tu hlavní část, dva nejlepší prediktoři na československé scéně, Dominik Janita a Michal Karlíček. A nyní rozeberou, víš, už uběhlý event Tipsport Winter CS 2, nevím, jak se to přesně jmenuje, omlouvám se tučňáku, omlouvám se všem, kteří na to máte, který na tom záleží, já se to vždycky nedokážu zapamatovat. Proběhl event ve Vodafone PlayZone Areně, momentálně už známe vítěze, který si odnesl i hodně tučnou částku, 2 miliony korun jako Grand Slam, což jsou Dynamo Eklot. Druhé místo obsadili Sinners, třetí místo obsadili Unity a čtvrté místo, jak jsme očekávali, si odnesli Sampi Tip Sport. Já ani nevím, kde... od čeho to vykopnout. Možná, co kdybychom začali prostě od těch prvních zápasů blogy, začneme prostě o to, jak ten event začal, jaký překvapení tam byly, nebyly a můžeme se o tom takhle pobavit. Takže můžeme začneme hned od prvního zápasu. První zápas odstartoval Sampi, povídej? Jo, ok, nebo, to byl Sampi proti Eklot, že? Jo, já jsem jenom nevěděl, jaký byl vlastně první zápas. Jo. Co si myslíš o tom zápasu, viděl jsi? Viděl jsem to, viděl jsem ho live každý jedno kolo a řeknu to takhle, že Eklot celkově ten event hodně překvapili, uděláme si pak asi ještě to zhrnutí toho celého týmu na konci, ale Eklot prostě ukázali, že se toho nebojí. Ditor a Blitz prostě ten zápas reálně vyhráli. Sampi vypadali slušně, vypadali hodně dobře, byl to víc close, no i ten výsledek byl jako hodně close, i ty mapy a všechno. Myslím si, že v tomhle zápase Sampi měli o trošku navrch, ale individuálně Eklot je prostě přehrali na tom Vertigu. Tam bylo hodně situací, kdy Sampi to mohli urvat, Sampi to mohli fakt reálně vyhrát, ale bohužel se jim to nepodařilo. Blitz a Ditor zahrali fakt jako neskutečně. A hodně close zápas, kde jsem si říkal, jo, Sampi jako vypadají slušně, tenhle zápas prostě Eklot vzali tak, jako v zlou vru to vytáhnu a půjdu nahoru, ale zase jsem si na druhou stranu říkal, že to jo, Ekloti jako to, co jsem si o nich myslel před eventem, tak mi to docela jakože zkazilo ne plány, ale představy, že vlastně Blitz na lanu vypadalo hodně dobře. Jo, tak jo, my jsme se o tom bavili, že se bojíme toho, že ti hráči jako Kreas, Blitz, tak nejsou úplně zvyklí na ty lanky, dejme tomu. A měl to asi opačný efekt, dejme tomu, jak ten Anarkas, který minulý rok dojel, úplně si užíval ty lanky. A když jsme se dívali na ten tým, než jel na tu lanku, tak jsme se bavili o tom, že něco málo nám tam nesedí a oni dojeli na ten první zápas. Myslím, že první mapa byla Anubis, jestli se nepletu. Jo. A hráli brutálně pěkně, jako fakt se mi to líbilo. Hráli agresivně, aimově byli on point. A na to, že vlastně byli na tom bootcampu, kde oni odehráli 5 zápasů a 5x prohráli 2-0. Oni měli za sebou, oni měli skoro 0-10 na mapy, než jeli na tu lanku. Tak jsem absolutně nečekal, že vlastně na té lance se takhle zvednou a budou takhle performovat. Takže ten zápas se mi hodně líbil. Souhlasím s tebou, že za mě Sampi měli asi taky mírně navrch v tom zápase. Minimálně v tom prvním a myslím si, že na tom Vertigu prohráli potom na nějaké jako malinké chyby, kdy jo,
No, už si pamatuju vlastně, co jsme se o tom i trošku psali. Absolutně jsem nechápal, proč, nebo jako chápu, ale Vipa tam nehráli Vipa, hráli Rifle a Erik byl Vipo. To jsem byl ještě takový, že OK, že chápu, já to Vertigo taky nemám moc hrát, taky jsem hrál, dejme tomu na FPLCčko a tak dále, tak jsem hrál na midu a nechal jsem hrát jako někoho jiného na tom Ačku s Vipem. Ale i za Tčka si bral vlastně Erik Vipo a Erik vůbec jako neperformoval s tím Vipem. On jedno kolo, kdy šli na Bčko, tak tam dokázal tak nějak jako zabít a vyhrát to kolo, a jinak on byl fakt brutálně jako, nevím jak to nazvat, že jako ne... Ty Vipa, jde strašně, když minimálně já hraju Vipo, tak já strašně poznám, když, jak se hýbe to Vipo, víš, že jakým se tam chodí a jde vidět, když Rifle si vezme Vipo, že nemá úplně, neví na 100%, co má dělat. A tohle mi strašně vlastně jako vadilo na tom zápase, kdy potom v prodloužení, tak Zetko s Erikem měli Vipo, Fino měl AKčko nebo Mku a na druhé straně byl zas Nubik, který měl Vipo. A vlastně to byl tak divný souboj. A jestli je něco, co si myslím, že stalo Sampy tu mapu, tak to jsou ty dvě Vipa za CTčka, protože jak Zetko, tak Erik neměli tak velký impact s tím Vipem. A kdyby měli Rifle, tak si myslím, že ty kola vyhrajou, protože se dávali do takových pozic, kdy to nedávalo až takový smysl. Mm-hmm. A místo toho, aby to ten Fino potáhl s tím Vipem, tak vlastně on... Takhle, paradoxně Fino na té Rifle se mi líbil. Tam bych neviděl problém. Viděl jsem fakt problém v tom u Sampy zrovna, že Zetko s Erikem měli Vipa, a minimálně v tom prodloužení jim to prohrálo hru. Jakože první jsem chtěl jako kdyby říct, že proč si vůbec šlo na to Vertigo? Jestli to byl chytrý nebo špatný move, ale Indian si myslím, že to byl dobrý move od obou týmu, protože ani jeden tým to Vertigo dlouhodobě neměl oblíbený, pokud se nemýlím. Sampy ho měli většinou že v banu, ti ho jako extrémně jako nějak nehráli předtím. Samozřejmě teď mají nový lineup, ale co si tak pamatuju, tak Sampy a Vertigo nešlo moc dohromady, ale to bylo, že Matuš ho myslím to tak nemiloval. A Eklo taky, to jejich Vertigo taky, Eklo tam měli jenom jeden zápas proti Zero Tenacity, pokud se nemýlím, takže to Vertigo byl takový flip coin. A jako ta scoreline vypadala hodně close, jo? Overtime 16-14, takže já si i myslím, že to byla dobrá volba pro oba týmy, protože dostat se do takového close score, to je vlastně ne, že to, co chceš, ale je to vlastně lepší, než kdyby si šel prostě jinou mapu, kde někdo bude mít navrh. V téhle mapě podle mě nikdo neměl navrh. Nebo co si o tom myslíš? Takhle. Než byla ta lanka vlastně, teďhle s ohledem na to, že vyhráli Eklo, tak bych mluvil zase jinak, jo, ale dám tu svoji jako původní myšlenku, co jsem nějak jsem viděl to Vertigo, tak to bylo to, že Sampy šli, já mám rád tady tyhle risky popravdě, já jsem to vždycky dělal v SUB, že jsme prostě se snažili za každou cenu vyhrát to veto, takže chápu ten point toho, že vlastně Sampy měli něco odehráno na Vertigo, Eklo to nehráli, ale zase na druhou stranu, minulý rok Eklo hráli to Vertigo, nespoček krát vlastně vyhráli nad Sinners na Vertigo, když si pamatuju, Anarchist tam hrál pěkně, takže to není, že ten tým by neměl hrát úplně Vertigo a proto si myslím, že Replay šel do toho risku nakonec, kdy on rozhodnul, že bude to Vertigo, protože ti hráči tak nějak všichni v povědomí to Vertigo jako hrávali. Možná ho týmově neměli nahrané, ale za mě asi zbytečný risk od Sampy, protože než byl ten zápas, tak jsem je typoval na favorita a ty jako favorit, když jdeš proti týmu, který je měsíc jak kdyby založený, nebo jako víš, že měli kompletně nový lineup, tak nevíš, jaký mají mapu prostě. Můžeš to vědět z těch LTV zápasů teoreticky, co hráli, ale nikdy nevíš, jestli si nenechávají na tu lanku něco special. A myslím si, že v hlavách Sampy by bylo daleko lepší, kdyby šli do toho, oni to chtěli uhrát na tu Mirage. Jo. Ale, a škrtli vlastně Inferno. A myslím si, že na tom Infernu i na té Miráži by byli daleko víc komfortnější než na tom Vertigu. Souhlasím. Jo, asi to dává větší smysl pro Sampy. Jelikož je to prostě nový tým. I co jsem si psal s Mangusem, tak vlastně říkal, že prostě jak jsou podat nový tým, nemají podat finishnutý mapu, že jako jo, naštvalo je to všechno takové, ale že prostě jsou spolu krátce, takže ještě nemají všechno tak finishnutý. Protože když si vezmeš ještě to Vertigo, tak vlastně jediný, kdo v tom týmu nějak další dobu hraje Vertigo, tak je Zetko a Savi. Mm-hmm. Savi to hrál s námi v SUB, kdy on tu rampu i na Faceitech hrával a měl jí docela jako. Že hrál takového toho agresivního hráče, což v Sampy za tečka nehraje vlastně. Mm-hmm. A potom Zetko, který vlastně hraje to Bčko na Vertigo, myslím si, že je to jedna taková jeho speciální jako pozice. Když si vybavím Zetka, tak si vždycky jako vybavím Vertigo a Bčko. Ale potom, tam máš Erika s Mangusem, co za Enterprise nikdy nehráli Vertigo. Víš, že to je jak Matuš, že vlastně teď až ve Fnatic hraje to Vertigo. Nejsou tam úplně komfy a myslím si, že je to jejich jakoby nejhorší mapa. Když půjdou na zápas 1-1 na lance, tak není to tak, že ví, že to Vertigo vyhrajou.
Jako není to, že by ho hrali poprvé, ale nejsou úplně v tom konfi. A potom tam máš Fina, který očividně taky není konfi na té mapě, protože nehrál vůbec Vipo. Mm-hmm. Nebo jestli je tam ready, jestli je tam komfortní jako rifler, ale to je potom jako, víš, že možná šli do toho risku a vlastně se to jenom nepovedlo a nečekali, že skončí na tom vertigu, ale asi zbytečné, ale s odstupem času prostě já jsem taky párkrát udělal veto tak, že to nevyšlo. Hodněkrát proti tobě, kdy vy jste prostě nějakou mapu nehráli a i tak jste našli potrestat. Jo. Takže jako nikdy to veto je takové jako takové šachy, než je ten zápas. A buď no, jasný, to jako no. Vyhraješ nebo prohraješ, no a vždycky se snažíš to vyhrát. Jako teďka, jako Sampy tento měsíc nebo jako tento rok hrají tak dvakrát, třikrát vertigo, oni banujou, že jo, Juka teďka. A jakmile prostě hrajou proti týmu, co jde vertigo, tak hnedka ten tým jede potrestat a jde to piknout proti ním. Jde to piknout proti ním. Takže Sampy mají momentálně 0-3 na vertigu, kde prohrali proti Metisport a Espionage. Takže jako asi to vertigo nějakým stylem jako hráli, znají ho trošku, ale souhlasím, že ten risk byl podle mě větší, i když to skoro bylo hodně close, možná s odstupem času, kdyby to fakt jako vyhráli, tak bychom si řekli, wow, to bylo chytrý, ale chápeme se, no. Takže jo. První zápas takhle dopadl. A první zápas dopadl bohužel smutně pro Sampy a šlo se do dalšího zápasu, kde se potkali Sinners proti Unity. Dlouho očekávaný, ale velmi heated matchup, že já už se ani nepamatuju, co jsem v minulém díle vlastně typoval, ale možná pokud se nemýlím, jsem typoval, že to vyhrajou Unity, protože Unity a Sinners nejsem si jistý, možná jsem to měl jenom v hlavě a neřekl jsem to, ale měl jsem takový trošku pocit, teďka dělám makry, jo, třeba jsem jako řekl v mém podcastu, že není šance, že Unity vyhra, jo, ale a měl jsem v hlavě trošičku to, že Unity už historicky prostě umí hrát na Sinners. A první zápas Lanky a Unity to potvrdili, vyhráli 2-0 Sinners, kde Levi a Pechin zazářili, zahrali pěknou hru, myslím si, že hodně lidí to nečekalo. A Sinners dostali takovej stun hnedka z začátku, bych řekl. Nebo jako, nechci říct stun, jo, to oni prostě, určitě jako jim to nehrálo tolik v hlavě a podobně, ale podle ně pro fanoušky, no, tak to, jo, to si povík. No. Vem si, jestli Sinners, rok a půl tady nic nevyhraješ, no, minulý rok si ani jednou nad Unity nevyhrál na lance. Mm-hmm. Jdeš s nima hrát zase, v nové sestavě, máš Neofraga naspátek, Aita, mluvíš o tom, že ta sestava má největší potenciál a zase prohraješ, dejme tomu ještě 2-0. Takže tyva, jestli jako šli s tím, že pohodička, tak jako respekt jim, ale v takové chvíli nemůžeš být v pohodě vůbec. Otočili to, ale. Si, měli dost nahnáno. Otočili to právě, že ten celý event, což je právě, že to, o čem jsem pak chtěl mluvit, že vlastně se z toho úplně poraně nepo, protože vlastně pak je potvrdili znova ten zápas proti Unity, ale vrátíme se k tomu prvnímu zápasu. Tam vlastně jsme si i o tom taky psali, že ten Ancient od Unity, já jsem se koukal ty setička a to bylo úplně, jak kdyby Unity je úplně jako si namazali na chleba, že vlastně mně přišlo, že Unity ani jako Sinners, že nekladli odpor vůbec, mně přišlo na tom Ancientu, že Unity hrali fakt pěkně, ta hra byla clean, ty kola byly clean a prostě Sinners dostali jako na tom Ancientu úplně vymazáno. Ale jako poprvé, jak jsem viděl celou tu BO3, tak mě není to tak, že takhle Unity za mě vždycky jako ukážou na té lance, prostě ten LAN buff tam nějaký je, že z ničeho nic je to CSko baví, že jdou do toho na 120%, jsou motivovaní, jdou hrát proti Sinners, chcou nad nima vyhrát, užívají si každé kolo a tak dále. Ale u těch Sinners, já po tom prvním zápase jsem myslel, že je to konec. Normálně to byl asi jeden, možná za mě nejhorší zápas Sinners, jak oni hráli jako týmově. Tam vlastně nebylo nic, jakože do té doby, kdy jsem viděl všechny ty zápasy, co oni prohráli, ať už nad Unity a tak dále, tak to bylo, že možná i byli lepší tým, ale nějakou malinkou chybu udělali. Ale tady byli úplně mimo a myslím si, že o tom mluvili potom i v těch pozápasových rozhovorech, kdy zmiňovali, že ten první den to bylo fakt strašné a šlo to na tom vidět. Ale zároveň bych chtěl jako strašně pochválit Unity, protože ten tým vypadá jako celek. Vím, že spoustu lidí je takových, že no, oni dělají random věci a tak dále, ale jako minimálně z toho, co já vím a byl jsem tam, tak to random věci jako fakt nejsou. Možná se nebojí brát nějaké angly, teda nějaké duely, občas jako ví něco a dovolit si vzít ten timing, ale není to tak, že ti hráči by prostě stali na spawnu a že můžeme si udělat každý, co chceme a nějakým způsobem to vyjde a hodně lidí to srovnává s takým tím face it stylem. Mají nějakou jako svoji myšlenku a s tou hrajou. Do toho teď tam došel Fida, který si myslím, že je perfektní fit. Mluvili jsme o tom minule v tom díle. A oni vypadali,
To prostě najednou tam máš hráče jako Pechin, jako Levy, jako Mikey, co je brutální firepower. Do toho Neo, který prostě s tím VIPem, Neo je takový ten za mě jako ví, že je pasivnější, ale prostě on ti podrží ty sajty, on ví, jak má rotovat, stojí na správném místě. A když se podíváš na tyho zápasy proti Sinners, dejme tomu ten první zápas, tak on úplně, kdyby Oscar si tam ani neškrtnul a Neo byl vždycky tam, kde měl být. Takže brutální jako pochvala pro celý ten tým, jak vypadá. A myslím si, že tím, jak jsem je trošku jsem je podcenil, než jeli na tady tuhle lanku, protože jsem si myslel, že to potrvá daleko déle, než si s tím Fidou sednou, ale když vidím ty všechny ostatní týmy, jak hrajou, tak si nemyslím, že by Unity byly o level níž než oni. Jo, souhlasím, ale já jenom prostě čumím na ty hráče, hlavně i Levy. Já si myslím, že Levy je prostě strašně jako držák těch Unity a já nechápu, co ten kluk občas prostě podrží a co jako zandá za halfy. Je to prostě, je to jako insane a Unity je takový ten tým, který mu moc lidí nefandí a je to škoda. Jako ti kluci jsou fakt jako dobrý tým a určitě další eventy budou ještě víc a víc scary. Jako takhle, na rovinu Unity mají nula socials, jakože oni, jako oni mají tak nezáživné jako sociální sítě, že chtěl bych je pochválit za jednu věc, to je jediná věc, jak kdyby, co se týče tady tohohle pozitivní, tak je, že mají nové dresy, které jsou pěkné. Ty minule se mi absolutně nelíbily, nebyly vůbec výrazné, teď měli nové dresy a byly fakt jako, že fakt se mi líbily. Ale co se týče kontentu, oni vydali i na mečere, jak byli nějaký vlog, to byl nejnudnější vlog, co jsem kdy v životě viděl, ale ne tím jako obsahem, že ti kluci by byli nudní, ale ten člověk, co to dělal, tak to prostě, to nebylo to záživné, no, a nikoho to tím pádem moc nezajímalo, ale ty tam máš kluky, jako je prostě Desty, Pechin, Levy, Mikey a to jsou prostě chodící mýmy a oni ti dokážou udělat takový content a vlastně potom se jako Unity nemůžou divit, že nikoho moc ty socials nezajímají, no, když to jde tímhle stylem a je mi to líto, protože víš, že ti Unity minulý rok na všech lankách jako něco dokázali, ale vlastně víš, že oni mají fanoušky, ale fanoušci jsou jakože ti kamarádi těch kluků. Víš, že hodně lidí, prostě ta slovenská parta okolo Nia, tak tam jsou a fandí těm klukům už dlouhodobě, už za čas esuby, ale hlavně jsou to kamarádi těch hráčů. Ale není to tak, že by moc lidí jako fandilo Unity jen tak. Jo, souhlasím. Souhlasím s tebou, ale jako já pořád doufám tajně, že na naší scéně se začne fandit i těm, jako jo, je to prostě těžký fandit, když prostě nejsou social za něco takového, ale zase se začne fandit prostě kvalitou toho týmu. Ale jako ono upřímně i na tom meče do Unity měli jako nějakou fanbase, nebo jako ne jako fanbase, že by nám přišli lidi fandit Unity, ale lidi ocenili to, jak hrají Unity na tom meče. A postupně já si myslím, že si Unity tento rok si udrží ten stejný level, tak možná na tom meče uvidíme ještě větší fanbase. Ale ty musíš pro ty fanoušky něco dělat. Mm. To prostě jo, oni si to získávají tím týmem, získávají si to tím, že Desty je sympaťák, chodí prostě na ty rozhovory, má nějakou emoci za nima a tak dále. Protože ti kluci tady jsou dlouhodobě, ale ty prostě tady tohle, ty musíš mít podporu, ty musíš dělat ty věci prostě. A jo, Unity se postupně jako zlepšujou, asi to je zase jako otázka toho budgetu. A když jsem viděl, jak kluci minulý rok je podepsali, tak já se díval na ty sociální sítě a tam byla strašná kvalita fotek a tak dále. Teď to jde postupně nahoru a ty prostě ten content, jako jestli je někdo suverén, někdo na ten content úplně sere, tak to jsou Unity. Jako víš, že fakt jako, že je mi to líto, protože ty kluky mám rád a vlastně jim fandím a mal i s Čivem jsem v pohodě a tak dále, ale prostě tyho, bez toho to nepůjde, no. Nepůjde, no. A přesuneme se další zápas? Přesuneme se k dalšímu zápasu, nebo máš ještě něco k tomuto zápasu? Pak bylo Lower finále, zápas byl 3 o to, kdo vypadne z tohoto eventu a byli to Sinners proti Sampy. Takovej zápas, který možná, no spíš jako skoro nikdo podle mě nečekal, že se tyhle dva týmy potkají o to, kdo vypadne a kdo skončí jako čtvrtý. A byl to takovej zápas, že ať už jeden tým prohraje, tak to není takovej pruser, no možná by to byl jako větší pruser pro Sinners než pro Sampy, kdyby si Sinners vypadl jako čtvrtý, to by byl asi větší pruser. Ale nenaplnilo se to a Sinners docela jednostranně přejeli Sampy 2-0 na Nuku 16-13-6 a na Enchantu 13-7. Ohledně Sampy,
Chtěl jsem říct na, vlastně o tom celém eventu Sampy i vlastně o tom první zápase, že Mangus vypadal skvěle. To jsem zapomněl říct v tom prvním zápase, že Mangus tam tu první lapu extrémně tahal, hrál fakt skvěle a bylo vidět, že už se do toho týmu trošku adaptoval. Co se týče o ostatních hráčích, Jindra bohužel nebyl podle mě na tom svým top píku, na kterým bych sám chtěl být. I sám potom v prvním zápase říkal, že kdyby existoval první mapu, tak by to bylo trojku vyhráli, což jako je asi pravda. Takže já si myslím, že zklamání pro Sampy, že bohužel v tom eventu se nedokázali najít spíš individuálně, bych řekl, nežli týmově. Já si myslím, že tam prostě byla chyba, nebo ne chyba, chyba tam byl Jindra, ale... je top tier joke, Michale, já se s ním vlastně vtipu, no to je jedno, ale že Sampy podle mě chybí na tomhle eventu individuálně. Takhle, jo, mně se, na Sampy jediná věc, co se mi nelíbila, tak bylo vlastně, že dokázali prohrát strašně moc egg, takže se zničilo nic, že viděli nějaký kontakt na nějaké části mapy a zničilo nic se vzali a prostě běželi na tu druhou. Jak kdyby, že tak trošku zmatkovali, což se mi... Co jsem se hodně divil, protože Erik je zrovna IGOko, které dokáže tady tohle dost korigovat. A nevím, jestli měli jako špatné readi, že tam fakt budou ve full stacku, ale prohráli minimálně, jako si pamatuju, dvě kola na to, že brutálně moc zazmatkovali, což se zas tak jako nestávalo tady tomuhle týmu. Takže jo, asi jako soudím podle toho, že jako ne vždycky se všechno povede a byla to jejich jako první lanka. Hlavně pro Sampy je strašné neštěstí to, že oni dokážou hrát první hru close, prohrajou a najednou v tom lower bracketu prostě dostanou Sinners. A to se stalo už tak čtyřikrát za poslední dva roky, kdy já už vím, že Skriptova takhle vyhrála nad Sinners, potom padli hned k těm Sampy a ti Sinners, myslím si, že Beastíkovi brutálně moc sedí hrát proti Erikovi, protože ty CSK, jak kdyby obě CSK jsou takové jako, že jak podle učebnice trošku, víš, že dělají správné věci a tím pádem si myslím, že Baštík dokáže číst to, co udělá Erik, protože myslí na to, co by on udělal správně. Víš, že oni oba dva dělají správné věci a na tom se dokážou možná dost číst a myslím si, že Sampy moc nesedí ten styl Sinners, i když ty zápasy jsou brutálně vyrovnané, až na tady tohle, tak vždycky minulý rok to bylo close, tak teď to byli prostě Sinners, co došli a zničili je. A tím pádem jsem myslel, že vyhrajou možná celou Tipsport Prahu a že se dostanou na tu úroveň, no. To jsem si taky jako říkal, protože po tomhle zápase jsem si říkal, tyjo, že Sinners přišli po tom prvním dnu, kdy dostali, nechci říct přejezd, ale dostali 2-0 prostě od Unity a přijdou a dají 2-0 Sampy. Sampy, kteří jako vypadali jako o hodně líp před eventem, wow. Jako na rovinu, ten první den to byl totální hunt, tam si Sinners jako ani neškr... Jako jo, na tom overpassu si to choukli, ale když si porovnáš potom tu té stranu Unity, tak to nebyly, že by to byly nějaké vyrovnané kola, to prostě ta CT strana nebyla úplně dobrá a nakonec Sinners to stalo i ve finále proti Dynamo Eklot, ta CT strana na overpassu nebyla ideální z jejich strany. Jo, takže jako Sinners se vrátili vlastně úplně vstali z mrtvých, potvrdili to, že jako hele, s náma se počítá a zahrali hodně pěknou hru, myslím, že jako hodně lidí bylo překvapených a Sampy se s eventem rozloučili, Sinners postoupili do dalšího kola, kde čekali na poraženýho z zápasu Eklot proti Unity. Zápas vlastně, který se už hrál ten stejný den, pokud se nemýlím. Ráno, dopoledne hráli Eklot proti Unity a Unity vyhantili Eklot 2-0 a šlo se na odpolední zápas, kde se rozhodl o to, kdo půjde do grand finále. Unity přišli na první mapě s tím, že čau Eklot, 1-0 vedeme, vyhrali Ancient 13-10, ale pak se Eklot probudili a vyhrali obě dvě mapy a potvrdili to vítězství, potvrdili to, co vlastně ukázali na konci vlastně celého eventu, že to celé vyhráli a poslali Unity do lower bracketu. Já si tak říkám, že co chybělo, aby jsme Unity viděli prostě ve finále a pravděpodobně vyhrát event, fakt málo. Podle mě jedna mapa chyběla o to, aby jsme Unity viděli možná vyhrát event. Hele, takhle, jak to bylo 1-0 pro Unity, tak vlastně strašně důležité bylo to, že Eklot najednou se switchli o tu úroveň výš. Ty poslední dvě mapy proti Unity, Eklot hrali perfektně, měli sebevědomí, měli aim prostě on point, takže si myslím, že to, že se ti Eklot dokázali zvednout, tak to jim vyhrálo ten zápas. Unity nedělali nic moc extra špatně ten zápas, ale prostě Eklot došli a najednou na té druhé mapě začali totální jako válec. A na ňuku, takže... zatečka.
To je prostě to, co mě úplně překvapilo, co hodně lidí ani netušilo. Já jsem si říkal, když jsem viděl ten nuke a viděl jsem 1-0 pro Unity, říkám, tyjo, tohle jako nemusí dopadnout dobře pro Eklota. Protože Eklot už dlouhodobě. Já jsem pořád tunnel vision, že vidím Eklot a nuke a svítí mi prostě red button nebo černý button blacklist, prostě že Eklot neměl nikdy rádi nuka, ale už je úplně jiná sestava samozřejmě. A vím, že tento rok ho hrajou hodně. Jsou na něm confident, pikují ho, ale to stejný i Unity. Unity dlouhodobě byli na tom Nuku dobrý tým, za ty CTčka dávali docela dobrou stěnu, já si vždycky pamatuju, když jsme pikovali do Unity Nuka, tak to byla bolest, protože tam máš prostě strašně dobrý anchor hráče, máš tam prostě Levyho, který je na té rampě. Já nikdy nezapomenu do teď, jak bylo nějaký mečer, co starali vy v SUB proti Enterprise na Nuku. Levy zahrál God Tier rampu hold. Já po zápase dojdu, že Levy, ty blázne, tyhle, ta rampa, jak si to zahral? Kámo, já nevím, já jsem byl v šoku, já nevím, co se dělo, ale zabíjel jsem je. To je prostě Levy, typek, to je prostě největší tank prostě rampy. A říkal jsem si, fuha, jakože Ekloti to budou mít těžký, ale velký palec nahoru pro Ekloty, že takhle jako přišli do té druhé mapy s takovým sebevědomím, ukázali koule a vlastně ukázali to, že jsou dobrý tým a vyzali ty dvě mapy. To je jako je něco, co je hodně podle mě těžký předvést. Jako takhle, já ještě, když už jsme se bavili o tom, že ukázali ty koule, tak kdo neukázal koule na tom Nuku za CT, tak byly Unity. Když si porovnáš zápas Unity proti Eklot a potom další den proti Sinners, tak tam jde krásně vidět ta práce celého toho týmu, nebo hlavně jako Destiho chci pochválit, my jsme si o tom psali, kdy on po tom zápase s Eklot mi psal, tyjo, jakože hráli nula agresivně za CT na Nuku, že to bylo prostě strašně, že hráli jako pasivně a že se mu to jako vůbec nelíbilo. A boom, další den šli hrát Nuke proti Sinners a hráli brutálně agresivně. A vlastně to byl jeden jako z nejhezčích Nuků a CT strany, co jsem jako od nich viděl. Takže jo, ta práce tam jako nějaká je. A myslím si, že když, že u těch Unity, prostě oni musí mít to svoje jako sebevědomí a když si to klikne, tak dokážou hrát fakt brutálně pěkně a proti těm Sinners jako ten další zápas byl top. Tam šlo vidět fakt úplně to porovnání toho Nuku proti těm Eklot, že si z toho něco vzali a došli do toho zápasu se Sinners úplně s jiným mindsetem. Pak teda Unity dropnuli dolů do toho loser bracketu, kde na ně čekali ty Sinners. A tady se přiznám, tyhle dva poslední zápasy jsem tolik nesledoval, protože jsem zrovna ležel nemocný. Jsem byl zase celý víkend nemocný. Nejlepší bylo finále, kde jsem u toho usnul, takže to byl ještě největší banger. No to si povíme později, ale čekali v loser bracketu na ně na Unity Sinners. A možná o tom zápase ty si to určitě sledoval blogy, takže ty o tom můžeš dávat víc infa a lepší jako knowledge o té hře, kde vlastně Sinners potvrdili to, co vlastně, nebo jako nevím, co potvrdili, ale vyhráli 2-0 na Unity a Unity se bohužel s tímhle eventem rozloučili. Máš tomu nějaký komentář tomhle zápasu? Takhle. Ten nuke, co si píkli Sinners, tak byl hodně vyrovnaný. Tam právě, jak jsem zmiňoval, tak Unity hráli dost agresivně tu CT stranu a myslím si, že nuke úplně v pohodě mohli vyhrát. Ale nakonec na tom Nuku prostě rozhodlo pár akcí Sinners, kdy dokázali hlavně Ačkový side dost pohodit za CTčka, kdy Unity dali nějaké puše a myslím, že tyjo, teď jako Baštík a Neo na tom Ačku, ne Neo byl, no to je jedno, prostě jako Ačko měli docela jako pěkně pokryté a myslím si ale, že Unity mohli úplně v pohodě ten Nuke vyhrát. A byl jsem tady úplně v nervu, kdy jsem koukal na ten zápas a fandil jsem Unity. Tak ten Nuke byl jako perfektní v tady tomhletom. Mirage už byla kompletně v režii Sinners, kdy prohráli pár zbytečných kol, jinak by to nebylo takhle close. Ale za mě jako sympatický výkon od Unity, no, ukázali všem, co každou lanku pochybujou o Unity, že prostě se s nima musí počítat. Je to tým, který na mečere získal bronzovou medaili, teď získal znovu bronzovou medaili, takže asi jako náhoda to nebude. A hlavně je to tým, který tady už dlouhodobě jako se dokázal dostat do finále, jako skoro, víš, že minulý rok taky na MSR, spoustu jako turnajů byli top 2 a stejně je to ten tým, co lidi strašně moc podceňujou, no. A jsou tam zkušení hráči, nevím, všichni jako tvrdí, že Unity to asi jako vyhovuje být outsider, že na něj není takový tlak. Ale nevím, už si myslím, možná se dostaneme do fáze, kdy, jestli si pamatuješ Eklot 2 roky naspátek, tak oni začali vyhrávat ty turnaje a všichni je podceňovali. Nikdo je nebral jako, že jsou favorit na výhru, vždycky favorit byli Sinners. A myslím si, že Unity můžou být úplně jako podobně na tom, kdy nikdo je jako,
všichni berou jako underdog a oni furt jako dokazujou, že tyvaj, počítejte s námi, jako to je jako real věc, to, že my jsme contender na to, že budeme prostě se dostávat do té top dvojky, do té top trojky. Přesně tak, jakože tohle je to, co vlastně už teďka se, už se to podle mě přineslo, že Sinners, to se asi povíme ještě na konci eventu, že Sinners už nejsou domácí jednička, ale už to jsou prostě ekloti. A to stejný bude i o Unity, protože všichni mají zafixovaný Unity jako fakt ty outsidery, nemají dobrou sestavu a podobně, ale jako podle mě už všichni hráči to moc dobře ví, že Unity nejsou žádný jako ořezávátka, bych to řekl jak totální boomer, ale že je to fakt tým, s kterým se musí počítat, že je to tým, který možná tady v tomto roce bych se i nedivil, kdybych zvedl jeden titul. Proč ne? Jakože si myslím, že je to víc než reálný. A jako po tomhle turnaji to ukázali, že prostě na to mají, no. A když se vlastně kouknu i na statistiky, tak třetí nejlepší hráč z tého eventu byl Levy. Levy prostě dlouhodobě fakt jako i s těma pozičkama, co on hraje, nevýrazný prostě hráč, ale má velký impact na těch lankách. A já ho možná až moc simpím kvůli tomu, že jsem dostal pocítěno Levyho Deagla a Levyho Power na MSR v CSGOčku, kde vlastně jsme přišli nejvíc natrénovaný, úplně full ready a prostě se spawnul Levy. A jako to, co nám tam jako rozdal, to jsem neviděl jako dlouhodobě. On jako ten kluk je fakt insane. Na tom Newku. To bylo jako, že já, to byla jaký situace, že já jsem se pak jenom koukal na kluky a jako říkal, to je v prdeli. A začali jsme se smát, protože to, co nám sundal za akce, to je prostě neskutečný. A Levy to potvrzuje na těch lankách a je to jeden z důvodů, jeden z hlavních důvodů, proč vlastně Unity se takhle na té lance drží. Protože ta end role je brutálně důležitá. Vem si, i ty sám to můžeš potvrdit, když máte prostě CT stranu a pokud váš anchor hráč, ten, který fakt drží jako tu nejdůležitější pozici, třeba rampa na Newku, Mirage Ačko a podobně, pokud není on point a prostě teče mu ta strana, tak jako můžete dělat, co chcete, ale jako ta halfa je over. Ta halfa je over a pravděpodobně i celý zápas, takže pokud máte silného hráče na lankách, který dokáže tyhle strany podržet, tak good for you. Jako takhle, asi bych ti doporučil, když si ten zápas úplně jako neviděl, protože jsi byl nemocný, tak se podívat na Mirage proti Sinners Unity, kdy začali za CTčka, nebo ne, jako halfa se změnila, byli CTčka, tak Levy, co rozdal v pistolkovém kole, to bylo insane. A druhé kolo na to, oni prohráli to kolo nakonec, tak vzal Deagle do okna a hned dal on tam na top mid. To bylo tak insane, jakože podívej se na to schválně na první, na teda druhé pistolkové kolo na Miráži, okay, kdy hráli Sinners proti Unity, to ti doporučuji, je to fakt brutální highlight. Pak se na to kouknu. A než se představím ještě na to finále, tak ještě jedno slovo vlastně o Sinners, čeho jsem se jako nevšiml, ale co mě strašně na těch Sinners zaráží, když se na ně koukám, že oni prostě, i když prohrávají, i když vyhrávají, tak hrajou prostě, vypadají stejně, jestli já nevím, jak to jako popsat, že vypadají prostě bez emocí. A já nechápu, jak jako je to možný, že jsi Sinners, prohráváš a prostě, já nevím, jestli v tom týmu je tilt, jestli v tom týmu jako jo, borci. Já bych chtěl, že ten tým spíš, když jako jeden zápas, fakt jako jsem viděl, že prohrával, já nevím, proti komu to bylo, možná proti Unity, že to prostě prohrával, jak bych já strašně chtěl slyšet, to TSko, jak to prostě vypadá, jak jako komunikují mezi sebou, nebo jestli jako je tam nějaký tilt, nebo prostě jsi jako s tím v pohodě, ale vypadají pořád stejně takhle bez emocí. Jo, já si myslím, že pro hráče typu Neo, Oscar, tak musí být brutálně těžké prohrávat nad pro ně jako hráče, dejme tomu Unity. Víš, že jako pro jejich sebevědomí, kdy to jsou hráči, co hráli Tier 1, tak si myslím, že tady tenhle jako rok, kdy Neo to ještě nezažívá, víš, že Neo ten rok v těch Sinners nebyl. A vem si, že si Oscar a prostě tady rok a půl nevyhráváš žádnou akci. On od té doby, co se vrátil, tak oni snad jako nevyhráli akci s Oscarem. A je to jako brutální. A vlastně jako Oscarovi tenhle turnaj moc jako nevyšel, i když jako nechce být nějaký, že jasně, podíváš se na statistiky a vidíš, že to nebyl jeho nejlepší event, ale mně se zdálo, že on i jako, protože Oscar, my kolikrát jsme si spolu psali, že Oscar ví, kde má stát, prostě, že jeho game sense je na brutální úrovni, ale z ničeho nic na téhle lance se mi zdálo, že vlastně on jako buď jako nedokázal číst ty enemy, ale on i nechodil moc jako pro entry a neměl až tak velký impact, jak vždycky mívá. To bylo pro mě hodně zarážející, že Oscar byl úplně neviditelný občas na nějaké mapě na tomhle turnaji, takže nevím jak to, protože Oscar je furt jako brutální, ukázal nám to i na onlineu, prostě já vím ten zápas proti Eklod, jak jsme si psali na tom Newku, tak jak jim to ke konci vyhrál jenom Oscar.
tak tady tohle, tenhle Oscar moc na téhle lance nebyl. Možná proti Unity právě na Miráži, tam si myslím, že tam za ty CDčka úplně kouzlo zase a byl vždycky na správném místě, ale to byla tak jediná mapa, kdy ten Osky měl takový impact a byla to jako strašná škoda, no. Dám ti otázku, jaký byl poslední event, který vyhrali Sinners na téhle scéně, nebo jako vlastně i všude? No, mečer proti mě v SUBě. No, mečer v roce 2, od té doby Sinners nevyhrali ani jeden event. No a to vyměnili Forsyho za Oskyho a potom jako Neo šel za půl roku, ne, do těch OG. Tyjo, když si to jako, fakt jako když si to vezmeš, že Sinners nevyhrali už ne, rok. Ne, promiň, už tam nebylo Neo, bylo tam vlastně Zetko Zero na tom mečeru. Ale jo, od té doby, co Osky se vrátil vlastně, tak oni už potom s tím Kvercem nevyhrávali vlastně ty eventy, no. Nevyhráli žádný event a to je prostě... Pořád máš jako úplně, už jako víš, že Sinners je svojnička, ale pořád tam je v hlavě prostě Sinners. A nevyhrali už dlouho event, takže jako určitě si myslím, že organizace jako Sinners a hráči, kteří hrajou v Sinners, podle mě budou mít ty ambice vyhrávat ty tituly. Můžeme říct, že k tomu byli hodně blízko, teďka tento event, a přesuneme se pomalu k tomu finále. Přesuneme se pomalu k tomu finále, na který jsem koukal a najednou se probudím v jednu ráno a jenom čtu, že Eklund vyhrali Grand Slam, to bylo strašně krásný, protože jsem byl úplně mrtvý, úplně jako unavený, takže mrzí mě to, že jsem se nekoukal, ale Eklund vyhráli Grand Slam 2-1 nad Sinners a co k tomu máš ty říct, blogy? Protože já se zase omlouvám, bohužel jsem měl dobrou noc takzvaně. Takhle, ono... První mapu vlastně jako vyhráli Eklot a já jsem typoval, že tu druhou ten nuk, že Sinners jako otočí a že si dojdou nakonec pro ten titul, protože víš, že si Eklot vyhraješ první mapu a tu druhou na svém vlastním piku dostaneš víceméně hunt, tak si myslím, že to musí být náročné na psychiku, víš, že flashbacky z Mečer, kdy vlastně jako si ten Grand Slam nechali ujít, teď do toho víš, že máš jako vyhrát ten Grand Slam, kde jsou 2 miliony korun, to je strašně jako raketa peněz. Tady si myslím, že s tou psychikou ti to jako dost zamává. Tady jsem favorizoval vlastně Sinners, kdy na tom overpassu na poslední mapě vyhrávali 7-5 za téčka. A byl jsem takový, že OK, tak teď jestli oni nebudou mít zase flashbacky na overpass proti Unity, kdy dokázali tu CT stranu takhle jako promrhat. Ten zápas byl dobrý, chtěl bych pochválit Eklot, že se fakt jako budu zprostý trošku, ale že se neposrali z toho. Protože ten overpass za tečka začali hrát dost agresivně. Jedno z nejdůležitějších kol bylo 11-9, kdy Kreas kolnul Rush Bčka a koupil si P90. A normálně to bylo jak matchmaking, vlastně Baštík to zmiňoval potom v rozhovoru, že prohrajou na ten nejzákladnější kol v CSku, co je Rush B. Ale takže... to jako strašně cením tady toto, to je prostě úplně insane, protože my na to takový kole, to prostě chceš, ale hlavně... Ty se jako tím, nechci říct, že bavíš, jako ne, samozřejmě, že z toho neměli prdel, ale neoverfinkuješ. Takhle, jako já ti popíšu tu situaci, protože jsi ji neviděl, jo, ale Kreas vyběhl z P90 monster, zabil svého hráče, který měl 10 HP omylem, bez spray, když zabil toho druhého, a potom vedle Dilda zabil až na CT s P90 týpka Insta. Já bych ten týpek na tom CTčku, tak normálně já se odpojím a odmítám hrát. Takže tohle, jak jsem viděl, tak já jsem se na to koukal, že... Tak byl jako brutální boss od Eklot, hraješ o Grand Slam a prostě kolneš. Ty to znáš jako igelko, prostě kolneš, chceš změnit tempo hry, ale furt na overpassu kolnout, že... Chalani, pojďme Rush Monster, tak je takové, že... Fakt, ty vole, tady tohle kolo, 11-9? Jako, jo, jako neviděl jsem to, ale za mě je to třeba tohle, je přesně skvělý kol, protože podle mě to Kreas udělal podle nějakého readu, protože třeba ten monster, tam bývá hodně často takový pattern, který často špatně dělají monster hráči, že nepálí ten monster. Neviděl jsem to kolo, moje chyba, mě se vlastně na ten event kouknul zpětně, ale bohužel hodně práce, to je jedno, ale že pokud prostě tam byl nějaký kol a nějaký read, že ten monster hráč Sinners tam má gapu hnedka na začátku a třeba si toho nebude vědomý v tomhle 11-9 kole, tak je to za mě top tier kol a vyšlo to. Takhle. Ono je to strašně dvousečná zbraň v tomhle. Vem si, že je to 11-9, ty uděláš tenhle boss call, ale vem si, že nevíde to asi šok, nebo kdo to je, tak prostě tam vysprejuje celý ten tým, dá ace, ježiš, a ti hráči mají v hlavě, že dvo, proč jsme šli tuhle sračku. A najednou máš 11-10 a tvoji hráči jsou takový, že ty vole... Jako víš, že je to, když to vyhraješ, ne, tak to strašně boostne ten tým, jo, a velká šance, že už vyhraješ celý ten. Je to velký flip, no. Ale kdybys to prohrál,
Tak prosím, a já mám rád zase tady tyhle koly, jakože vždycky, jako víš, že možná Eklo jsou nastavení tak, že všichni chtěli tu, tak jako víš, že tam není ten tilt a není tam to riziko toho, že když to nevyjde, takže se tiltnou, tak potom je to super. A je to perfektní na změnu tempa. Je to perfektní proti Sinners, co často hrajou triple Ačko a jsou jenom ve dvou na Bčku. Ale já jsem si psal o tom potom s Rasmusem, s Krázem, protože jsem mu jako gratuloval, že vyhrál tu lanku. Trošku jsem si z něj udělal strandu, že něco se naučil od našeho čínského IGL Lana, že to šlo vidět prostě. A do toho jsem mu jako napsal, že i náš neexistující coach, co byl v Číně, co jsme ho viděli dvakrát za život, takže ho určitě pěkně jako naučil to CSko. Já jsem si ho trošku jako, jsme si s toho udělali strandu a ptal jsem se ho právě na ten Bearash. No. A on, že než byl zápas, takže za ním došel replay, že tuhle taktiku určitě musí jít a že si na to vzpomněl za stavu 11-9 Ditokounu. Že měli jako celou dobu naplánované, že tu taktiku jako v tom zápase musí jít, jakože jako z prdele prakticky. A že v ten moment si na to vzpomněl a tak udělal, že jo, tak do toho jdem. Tohle je strašně důležitá součást toho týmu, kterou mi vlastně vysvětloval Regin společně jako, co vlastně aplikuje Kerrigan, že proč Kerrigan je jeden z nejlepších jako lídrů ve světě, protože i takovýhle blbej call, tohle ani jako do, ani není, že jsi jako IGL, top tier IGL, prostě 200 IQ, to je prostě call, on to vysvětloval, že Kerrigan má kolem sebe takovou auru, že v tom týmu si vytvoří takovou důvěru od těch hráčů, že pokud Kerrigan zakuluje, guys, let's rush be with your knives out, tak oni to udělají. Prostě ho poslechnou. A je jim to jedno. A prostě ho poslechnou a věří mu, že to prostě vyjde. Pokud to nevyjde, tak věří, tak mu prostě věřili, že zatím byl nějaký účel a netiltnou se. Takže prostě tohle je strašně důležitý. Mít tady tohle nastavený v týmu a pokud prostě tohle máš, tak přesně díky tomu dokážeš pak vyhrát tituly. Samozřejmě, jo. Jak ty říkáš, mohlo se to obrátit a mohlo to být úplná tragédie a teďka se Eklo ti rozpadnou, třeba, víš co? No právě, jako víš, že to je to, kdy ty máš 11-9, máš vyhrát Grand Slam, který si už jako potrolil na mečer vlastně. Tak Krázovi to bylo vlastně jedno, že jo? No, jako mu to bylo jedno, ale vím si, že prohraješ, teď se ti lidi tiltnou a potom po té mapě, tak ty vole dojdou, že proč jsme šli tuhle jako blbost. Víš, že jako znám pokud to si, no, jasný, no ale pokud si to domluvíte jako týmové, že guys, we will do rushby prostě in the match, tak no, prostě. No, jako jo, jo v tom, já vím, v té situaci je to prostě, takový, no. Je to zodpovědnost toho IG, jo, a potom se to jako by vysvětluje v tady tomhle tam, no, že je to takový coin flip trošku, ale vyšel jim a dopadlo to tak, že zvedli 2 miliony korun. Velká gratulace, Eklot, první tým, který tady historicky zvedl Grand Slam, 2 miliony korun. Otázka, kterou jsme už se tady jsme se spolu o tom bavili. Velká gratulace organizaci Eklo za to, že dokázala postavit úplně novou sestavu na tento rok a s ní vyhrát Grand Slam, že určitě to muselo být strašně těžký, když vám odejde Star Vipař Anarchist, odejde vám Star Player Neofrag, kousek od toho, co jste vyhrali Grand Slam a postavíte novou sestavu na novou sezónu a vyhrajete s ní Grand Slam a taky jsme se vlastně bavili o tom, že to ani jako ta sestava nebyla jako, že hele, podepíšeme na 4 měsíce tady k Donka, Sempla a Zajva, aby jsme vyhrali Grand Slam, ale vstaví tu sestavu dlouhodobě, pravděpodobně, nevidí do toho, a vyhráli s ní Grand Slam. To je prostě za mě úplně klobouk dolů, že dobrá práce od Eklo jako organizace, dobrá práce od Ripley jako trenéra, společně i s IGL, pravděpodobně s Krázem a Forcem to tam celý ten line-up skládali, nevím o tom, ale určitě jako tam za pro Ripley, protože coach musí dostat nějaký ten kredit. Ale zase taková jedna otázka, kterou nechci teďka diskreditovat Ekloty, ale že prostě je možný, že ten Grand Slam vyhraje je vázaný na tu organizaci, že vlastně to vyhraje úplně jiný line-up, než vlastně to, než vlastně byly ty výhry z toho, že jediný hráč, který tam má jako velkou majoritu je Nubík společně s Ditorem, Nubík myslím odehrál všechny eventy, Ditor nějaký misnul, ale má jich taky hodně, ale Kreatz, Blitz a Forcy vlastně nemají tam vůbec nic. Já tak o tom jsme se jako bavili, já asi souhlasím s tebou to, že Eklot jako jo, mohli to postavit tak a myslím si, že některé organizace v Česku by to i tak postavili, že si půjčí nejlepší hráče na to, aby ten jeden turnaj vyhrál. Narazíš na nějakou organizaci? No, nebudu zmiňovat, ale myslím si, že minimálně dvě, co dneska proti sobě showmatch měli, by to klidně udělali. A no, ale abych se k tomu jako vrátil, tak asi taky se mi nelíbí to pravidlo jako toho, že nemusíš mít to jádro, ale že to jde na organizaci, protože
Nevím, no, jako myslím si, že i v tom jako takhle, vlastně já proti tomu nic nemám, ani ostatní hráče a týmy to nemusí jako mrzet, protože nevím, jestli se teď úplně jako resetnou ty grants, jako ty výhry a pojede se čistě od nuly, ale vlastně jako žádný jiný tým neměl extra nárok na to v blízké době vyhrát ten Grand Slam, takže jako ví, že jediný, kdo může být naštvaný, tak je Tipsport vlastně, který to ale povolil a jsou to jeho pravidla. Takže vlastně jako proti tomu nic nemám, ale myslím si, že by bylo lepší, kdyby to bylo jako jádro týmu a minimálně si myslím, že tím pádem by FIDA zůstal v tom týmu, protože by se drželi právě kvůli tomu Grand Slamu. Ale chtěl bych pochválit Eklot strašně za to, jak složili ten tým, protože tahle pochvala jde asi fakt jako replayovi, to není, že no, musíme pochválit i kouče, protože tím, že změnil celé IGO, byl tam X variant té sestavy, takže tohle jako vymyslel replay jako sestavu a očividně si to sedlo. Jediné, co si myslím, tak bylo fakt jako mínus to, že zkoušeli vůbec force na to IGO, to zjistili, že jako asi úplně nepůjde a díky bohu měli jako hráče, dejme tomu jako Kreas, který to dokáže vzít a z dlouhodobého třeba hlediska... Třeba to bylo 200 kv od replaye. Z dlouhodobého hlediska furt nevím, jestli Kreas bude jako dobré IGO nebo ne, víš, že jako vyhrali jeden turnaj, nevidíš do toho týmu, já furt jako sám nevím, jaký je Kreas jako IGO, já jsem s ním hrál v týmu, je hodně komunikativní, ale jako nevím, jestli, jak on bude držet ten tým a tak dále. Takže to je teprve jako něco, co uvidíme, ale minimálně jim to vyšlo a na tenhle se vypadali daleko víc strong než na tom onlineu a vlastně ta kombinace, o které jsem mluvil už na začátku podcastu, kdy Blitz a Ditor jako entry duo je neskutečné. To je taková firepower, že na tom overpassu ten konec tak byl o tom, že prostě Ditor a Blitz šli na Ačko spolu, zabili se, porefragovali se, šli na Bčko, zabili, porefragovali se. To bylo tak insane a ti dva hráči, když se do toho dá Nubik, který odehrál taky perfektní turnaj, máš tam Forcio na AWPčku a Kreaze na IGL, který má taky jako firepower na to, protože nebyl vlastně IGL, tak ten tým má brutální firepower a fakt toho dokázali využít a hráli pěkně. Poskládal to dobře. Přiznám se, že jsem tomu nefandil. Upřímně, kdybych jako, ne že nefandil, ale upřímně jsem si myslel, že nebudou dominantní a nevyhrajou teďka tenhle první event, ale překvapili. Takže jako thumbs up replayovi a všem, co stáli za tímhle decisionem. Vypadá to, že vlastně takhle jako samozřejmě, nevím, jak to bude vypadat dlouhodobě, ale ten cíl téhle sestavy byl splněný, podle mě. Sorry not sorry, ale byl to splněný. Jakože vyhrali Grand Slam, samozřejmě ta sestava buď může tady dominovat celý rok, anebo pokud do půl roku prostě zjistí, že OK, není to ono, tak i přesto podle mě splnili to, co prostě měli udělat. Takže jako velký palec nahoru, myslím si, že i organizace z toho má velkou radost. To je taky vlastně otázka, my nevíme, jestli to vlastně i ten prize půjde i té organizaci, ten Grand Slam. Jestli to jenom hráčům nebo organizaci. Já si myslím, že se to bude brát normálně jako prize pool. Tím, že SL to vydává čistě jako hráčům, ale oni to mají takhle, tak Playzone nic takového jako nevydává. A sám víš, jak ty smlouvy jsou postavené, takže si myslím, že to bude normálně vyplacení jako výhra z turné a tím pádem půjdou procenta těm hráčům a potom půjdou ještě, že takový kapsen, který vyhrál jeden z pěti těch turnéů, tak bude mít 1/25 toho, co by měl jako hráč, si myslím. Jasně, takže tímhle asi uzavřeme, no. Nebo povídej? Já jsem chtěl ještě rychle, jo, jenom ohledně těch eklodisty, jakože jo, je to, zatím teď to vypadá strong, jediné čeho já se bojím, tak je fakt to, že tam máš strašně moc jako jako sebevědomí a myslím si, že jestli dojde nějaké horší období, tak tam si polezou dost jako na nervy a to je, jako víš, že jestli dokážou zvládnout tu krizi, no, protože fakt vím, že jako víš, že je tam fakt hodně jako tady těchhle sebevědomých hráčů a někdy to je až na škodu a někdy to je takové, že prostě to, co jsme viděli teď na tom turnaji, oni tou firepower byli tak brutálně jako najetí, že fakt vyhráli dominantně a zasloužili si to. Ale někdy je tady tohle, jako strašně mě zajímá, jak to bude vypadat z dlouhodobého hlediska ten tým. Jako víš, že jestli to bude tým, co vydrží spolu prostě 2 roky, že já kdybych se měl vsadit, protože minulý podcast si chtěl jako furt se sázet, tak já bych vsadil na to, že spíš tam bude problém to, že někdo se tam začne hádat s tím druhým a prostě se budou nenávidět. Takový já mám z toho pocit vlastně z toho týmu. Uvidíme. Já si myslím, že tenhle event je skvělá pozvánka do celé sezóny letošní. Protože tenhle event to úplně odstartoval. Máme tady vlastně úplně x příběhů. Ekloti s novou sestavou vzali Grand Slam. Potvrdí to. Sampy
sestava, která prostě vypadala hodně nadějně, v tom prvním eventu vůbec nic nepotvrdila, mistři České republiky vypadali jako poslední, budou chtít podle mě tu chuť si napravit na příštím eventu, měli by, podle mě, nebo jako samozřejmě večer je hlavní cíl všech, ale asi Sampi by nechtěli končit čtvrtí, ne-li Bůh ví na jakém místě, takže Sampi určitě budou chtít taky ukázat dominanci. Sinners, sestava, která tady nevyhrála roky nic, ta určitě bude taky chtít, no roky, rok, ta bude chtít taky předvést prostě svoje maximum a ukázat se. A Unity, černý kůň, od kterého nevíme co čekat, Unity tady přijdou další lanku a vyhrajou to celý. Já si myslím, že tohle je úplně insane pozvánka. Na to, ještě na dva týmy. Na dva týmy? Nějaké? Zase dva loky! Tyba nevím, co ten Discord dělá, absolutně, ale zapomněl si na dva týmy. A to je, že LAN Party hotel jde do Evropy a Esuba postoupila do SA Main. Chtěl já, jsem říct tvojí reakci. A tohle neměl být vůbec špatně myšlené proti LAN Party Hotel, jenom mě docela zarazil ten článek vlastně na Playzone, kdy Huy dal totální nějaký jako, ne že clickbait, protože ona je to pravda, on s to udělal brutální senzaci a já jsem pomalu myslel, že Marv dostal invite do nějaké jako do nějaké týry. Marv jde hrát do Monte. Ale, a to nemyslím vůbec špatně, mě Marv jako docela sympatický yeah, tady tom a nějakým způsobem jsem jim i fandil a vlastně jsme je v tom minulém podcastu jako chválili, ale ten článek jako mě pobavil v tady tomhletom a potom mě pobavilo vlastně ještě na Instagramu, jak Esuba dala srdce rovný jako post o tom, že postoupili do main a že rozhodně tam nejsou jenom od toho, aby si nějak jako odklikali na důchod, tak to se mi zdálo takové hodně husté, no. Mně připadá, že postupem času se naše díly mění místo toho, že střílíme do Entropiku, tak střílíme do Esuby. A dlouho jsem nestřílel do Entropik. Sakra, ty vole, kluci oni ještě žijou? Počkej, ale já jsem ji dlouho neslyšel, počkej, já se jako čeknu. Oni dneska hráli showmatch s Enterprise. Wow, to jsem nevěděl. Poslední zapozorovali 15.3. European Pro League. No, Entropik necháme Entropik, to si když tak nechám na další díl. Necháme kluky žít. Ale takhle ne, to je to, co já vždycky zmiňuji v tom podcastu, že prostě mě to fakt sere ta Esuba v tomhle tom, protože je to love brand, no. Takže jako já bych byl nadšený, kdyby kluci z Unity byli prostě furt v té Esubě a měli takové výsledky, jaké mají a myslím si, že i Esuba by vlastně z toho byla nadšená, protože prostě... Esuba má SA main, jsou nadšení. Jako jo no, ale je to, nevím, mě to prostě bolí a vždycky takhle jednou za čas, teď sice docela pravidelně, ale trošku si musím jako rýpnout. Ale já si myslím popravdě, že prostě oni se vezmou Esuba, schopí se a budou tady ta organizace, která bude konkurovat a bude myslet na ty tituly zase, že to fakt jako postaví ještě, že ten Láďa si prostě sedne a ujá, že ty váhej, tu Esubu jsme prostě nebudovali tady 20 let proto, aby to bylo teď v takovém stavu, v jakém to je. A jako mi se líbí, jak si to udělali. Říkáš a naláváš, aby ti bylo dobře, aby si to tam viděl v budoucnu. Ne, to ne. Ne, já vím, taky doufám, ale uvidíme, no. Ale ta Esuba prostě, ona zvládla tolik, jako tolik let, že by byla škoda, aby... nevím. Láďo, pokud si něco neuděláš, my ti propíchneme kola. No, jako no. Real věc tady. Jako... Vím, jaké kola máš. Vím, jaké kola máš. Víme, jaké barvy. Víme, jaké barvy kola máš, jaký auto tam bude. Takže jako víme, zuba chemicals. Samozřejmě nenabadáme k trestným činům Policie České republiky. Tohle všechno bylo myšleno v Robloxu. Děkujeme. Místo těch ko by měly být medaile v té barvě. Dobře, takže asi bych teďka rychle uzavřel okénko CZSK scény, skončil vlastně tento event a jediná smutná věc, která je, kterou jsem mi vlastně, to jsme ji taky včera řešili, je ta, že kdy bude další, škoda, že tady není liga, škoda, že prostě tady chybí nějaká liga, samozřejmě máme teďka víc turnajů, ale je naprosto, protože já ani nevím, kdy bude další event, já se kouknu, až květnu za dva měsíce. No tak za měsíc a půl, to není zase tak dlouhá doba. Za měsíc a půl, myslíš, že v květnu, ok. Ne, já jsem viděl, že by měl Playzone. Tam mluvili minulé na analýz desku, protože já jsem byl věrný posluchač a divák, tady tenhle event. No červen, takže... konec května, takže červen, no. Ok,
A takhle, jakože jo, ta liga tady chybí a chybí to jako z důvodu toho, že prostě lidi, fanoušci, tak se chcou těšit na něco. Saska byla takhle, já se trošku divím, asi chápu ten pohled toho typ sportu vlastně, nebo jako playzonu, že typ sport chce eventy a nechce jako dlouhodobou ligu podporovat, že to v tom je jako nějaký asi business plan, bla. Ale když odešla Saska, tak Saska měla brutální to, že každou neděli se hrál prostě, se hrála liga a všichni si to pamatovali. Já vím, že my spolužáci, co se nikdy nedívali vlastně na CSko, tak věděli, že v neděli je Saska, udělali si Saska fantasy, prostě brutálně je bavilo sledovat každou neděli to CSko. Odešla Saska a vlastně Playzone si mohl ukradnout tu neděli a jo, je to náročné, musíš mít studio, bla, musíš zaplatit ty lidi. Všechno tady tohle chápu, ale ta dlouhodobá liga tady chybí a můžu asi i líknout to, že na začátku roku jsem se vlastně jako bavil s Entropic, jako myslím si, že je to v pohodě líknout tady tohle a jeden z největších argumentů, proč nešli pro českou sestavu, tak bylo to, že tady není žádná dlouhodobá liga a tím pádem to není atraktivní pro partnery a pro celkově tu organizaci. Kdyby tady byla dlouhodobá liga, tak by chtěli být vidět. Entropic, myslím, že i Enterprise prostě, Esuba by se možná vrátila jako daleko rychleji do toho CSK, kdyby tady byl nějaký spot, kde ty týmy půjdou vidět a kde budou každý týden proti sobě bojovat o to, kdo je lepší. Jsem si omlouvám přepl scénu a mrtl se si mikrofon. A jo, souhlasím s tebou, já jsem tohle už jako zmiňoval určitě v bývalých podcastách, neumím už ani mluvit, ale v bývalých podcastech tady chybí ta liga. To bylo fakt jako úplně úžasné, že byla Saska, byl i ten Playzone, lidi věděli, lidi mohli se na něco koukat, protože ať chceme či nechceme, my se musíme trošičku podobat tomu tradičnímu sportu. Prostě musím, nebo ne podobat, ale ten systém, který je teďka v tradičním sportu, funguje. Ty prostě chceš mít nějakou ligu, na kterou se můžeš koukat, na kterou můžeš buildit nějaký příběh a být fanouškem nějakého týmu, který hraje víckrát než jeden víkend za 3 měsíce, bůh ví, za půl roku. Prostě chceš, tohle prostě potřebuješ a chceš, aby se tady buildil fanbase, aby ty organizace měly nějaký revenue, aby ty lidi si kupovali dresy, aby ty lidi někam prostě chodili, bla a podobně. Já jsem se o pár dní dozadu bavil právě, že takhle s pár lidma, kteří se pohybují kolem e-sportu a vlastně, nebo ne kolem e-sportu, kolem vlastně gamingu a podobně. A přesně tohle jako řekli hlavní argument, že no hele, já jako nevím ani, co se hraje, já ani jako nevím, že tady je nějaký mečer, já ani nevím, že je nějaký tip sport, event a podobně, to jenom na jeden víkend, kde se to hraje, co se hraje. Já bych chtěl mít prostě ligu, kde to bude na jednom místě, kde se může kdokoliv informovat o tom, jaká liga se hraje, bude to mít nějaký řád, bude se to dělat dlouhodobě a informace všechny na jednom místě o všech hráčích, o všech týmech a já vím, že to je prostě nereálný momentálně kvůli tomu, jak vypadá vlastně ta e-sportová sféra, že tady ty týmy hrajou x turnajů evropských měsíčně a podobně. Ale myslím si, že by to byl krok správným směrem, kdyby tady byla nějaká dlouhodobější liga a ty týmy prostě by si vyhradili na to ten čas a hrali to. Protože tím pádem tady budeme mít víc fanoušků, budeme mít víc sponzorů a bude to víc konzistentnější. Jo, tak hele, takhle, hlavně jako ty nižší týmy tady musí vznikat, musí chtít se dostat do těch lig, musí jako chtít jít vidět. Je to úplně takový ten začarovaný kruh, když se bavíme, ať už se bavíme o kontentu, jestli to mají dělat hráči, organizátor, organizace, tak je to i s těma dlouhodobýma ligama a prostě ty ligy tady musí být a já naprosto rozumím Playzonu, že šli na tady tyhle eventy, ale šli v době, kdy tady byla Saska, kdy tady bylo Y Games a bylo tady nejenom moc lig, ale teď tady není žádná a strašně moc to chybí, no. Takže to je jeden z takových jako velkých problémů. A vím, že se tady tohle vlastně jako dostane k Tučňákovi, protože on, jako když zmíníme v podcastu něco tady toho, v tady tomhle jako kontextu, tak se to k němu vždycky dostane. Tak mám tady jako takový jeden feedback a to je určitě to, že si myslím, že Playzone by mohl, on má, co se týče kontentu na akci, tak ten tým má jako dobrý, víš, oni dělají jako pěkné záběry, dělají ty rozhovory a tak dále, ale jestli Playzone na něčem může jako fakt zamakat, tak to je propagace toho turnaje, než je ten turnaj, protože jako články, co dělá Huhy ve stylu jako rozhovor s těma hráčema textem, jak byla teď propagovaná ta Praha? Byla propagovaná vlastně jenom tak, že byly 4 rozhovory, byl se Savim, byl já nevím s kým ještě z těch ostatních týmů a bylo tam já nevím 10 otázek. To už se dělalo od 2018, tohle.
dnešní době tady tohle, jako ty musíš, podle mě ten content, co oni točí na té akci, tak víš, že oni ho dávají až do toho vysílání na ten Twitch, ale ty musíš tady tenhle content prostě si padne, že ten turnaj, abych já se těšil na to, že o víkendu už je ta akce. Mě musíš prostě, já jako divák, co, dobré, já sleduju to CSko, já vím, že ta akce bude díky tomu, že mám prostě kamarády, co tam jdou hrát, protože mě to nějakým stylem zajímá, ale já jako divák bych, kdybych v tom nebyl, tak vlastně nevím, že vůbec nějaká typ sport je, víš, že vím to od, já nevím, dejme tomu brácha, sleduje e-sport, tak nějak jedním očkem a vůbec jako nevěděl, že ten víkend se něco hraje. Takže to je jako zapracovat na tom, že ty musíš vyvolat v těch divácích to, že jo, těším se na to, že tenhle víkend je tip sport Praha a budu se na to koukat. A to se zatím neděje, že ta propagace je na vysoké úrovni v tom vysílání, ale ne než je ten turnaj. A to vím, že jsme se bavili, jak byla ta Bratislava, tak že vlastně jako v tom obchoďáku nikdo nechodil a nelákal na to, že v obchoďáku v kině se hraje jako nějaká lanka v CSku, že nikdo to nevěděl vlastně v tom obchoďáku. Máme? Že jestli je nějaká skulinka pro Playzone, tak to je to, že prostě lépe propagovat ty turné, než je ten turné. A to je jenom jako takový feedback a ještě tam nedávat helmy, jako, ale to už je můj osobní zase. Tak já se tebe rozkašlal, ale o té propagaci, já vím, že jsme se o tom bavili a ty jsi měl hodně dobrý nápady, takže pokud by někdo z Playzonu nebo Tučňák chtěl radu, které, já nevím, jak teďka nazvat, aby neřekl, že jsi zaprodaná, že jsi zaprodanec. Ne, to ne. Ale nebude to levný. Ne, to ne, ale jako, tak Playzone má lidi, co jsou jako, co tohle mají v rámci práce. Víš, že ti lidi to tam jako, myslím. To je jenom spíš, že nad tím fakt jako musí nějak, že si myslím, že na tomhle by měli teď zapracovat do těch dalších eventů, ono, protože dnešní jako, době, jo, je pěkné udělat téma Vertiga, ale myslím si, že tohle byl, nebo tohle je daleko větší priorita pro ně teď, nebo by měla být, jakože mít lepší propagaci toho eventu. A ta propagace nemusí stát ani korunu, reálně. Má i v dnešní době TikTok, stačí TikTok, Instagram Reels, stačí udělat kvalitní content a máte zdarma reklamu. Není to, že to nestojí, no není to, že jako nemusí si zaplatit tu reklamu, ale musí zaplatit lidi, co ti to udělají a musí jako víš, že musí zaplatit toho, co ti to, co tam to bude nějak jako moderovat nebo něco. To už platíš. No jo, ale no, potom záleží, no. To už platíš. Jako víš, ale ne, no jo, ale ty ten jejich čas, jakože Bůh ví, jak to tam je jako nastavené, víš, že ty jako reálně ten, kdo ti to udělá, tak toho musí zaplatit. No jakože. Jasně, jo, jako blogy to nechce říct na plnou hubu, ale prostě když mu nabídnete 100 měsíčně, tak jako to bude dělat pro vás, no jako tak. 100 měsíčně, jo. No, 100 litrů, no. Sto litrů. Tak za 100 korun to si možná pracoval v Číně za tohle částku. No, cashby. Ani to ne. Kdyby to byla 100, tak si pískám asi. Ne, to ne, ale tak ty v dnešní době jakože nemůžeš nic dělat zadarmo. Ale to je, a ty, jako víš, že já nemám rád úplně lidi, co využívají druhé lidi, jo, jakože oni využívají toho, že někdo jim pomůže zadarmo. Jako víš, že... Já jsem dobrák. Já vím, že ty jsi dobrák, no, ale... Jo, ty seš businessman. Jak ty jsi dobrák, jo, ty poslední dobou děláš takový cash, že to tady ani lidi neví pomalu. No, myslím, že mohu živit, ale by si pasu lubně, takzvaně, pasu lubně. No. Kam jsme se to vůbec dostali, sakra, pane bože, Blogis. No nic, a natačíme už podcast hodinu a půl, Blogis. Momentálně otázka, jestli to dneska už neukončíme, anebo jestli chceš to ještě jako povědět. Už nevíš, o čem si máš povídat. Jo? Ale vím, tady by bylo ještě na dlouho major. Možná poslední věc, kterou jsem tady našel na Twitteru, jo? Dánský minister kultury chce zabanovat ruský hráče z PGL Majoru. Nechce je pustit do arény. Blbost. Za mě jakože... Takhle, jako, ne. Jako neprojde to, ale vidím tady článek na das2.us, že prostě nechce tam mít ruský hráče. No jo, tady tahle politika v tom e-sportu je strašně těžká, no, jako chápu, že dejme tomu, jak jsou ty jakože nemůžou jít prostě s ruskou vlajkou a tady tohle, ale víš, že ti hráči prostě, nevím, je to strašně těžké, ale nemyslím si, že cesta je zabanovat, že by neměli, jako víš, že to je to prostě jejich práce. Nevím, jo, chápu, nemůžou propagovat sponzory prostě jako z Ruska, co jsou nějak napojeny na tu vládu a tady tyhle všechny věci jako chápu a jakože zakázat, když už hrajou vlastně ten major, nemyslím si, že tady tohle by měla být jako dobrá cesta. Přesně tak. Ale
Jak když jsi začal mluvit, tak vlastně já dám poslední téma takové, protože to hodinu a půl a bavili jsme se o tom, že to bude nechceme krátký. Dvouhodinový podcast zase. No, klasika, to je default už. Viděl jsem nějaký leak, že by měl jít Dupree do Falcons. Co si o tom myslíš? Tak místo Boroše, ne teda? Místo Boroše, Dupree. Že by jako vykoupili, že jo, z Prizy, tak samozřejmě tam asi jako nebude vysoký buyout a asi Dupree nebude tululum, aby si tam udělal tu smlouvu takhle jako loknutou. Jako, tak, pokud se nemýlím, tak... Nebavilo, nevadilo no. Jako zaplatit no, i no. Ale já si myslím, že už dřív, když odcházel z Vitality, byl nějak linknutý z těch, do těch Falcons, ale nějak to podle mě nevyšlo, pokud se nemýlím. Možná si mýlím, možná se to pletu s někým jiným. Hele, jako... Medicem, který tam šel podle mě. Ok, možná jo, no. Hele, já ti nevím, jakože... Jo, dává to smysl, jako já tam pořád vidím za tím Zonic, Magisk, já tam vidím prostě to kamarádství, že prostě jo, jde tam prostě, protože se zná, že jo, s Magiskem a Zonikem, zná se další velký jméno, já nevím, ty Falcons zatím nezaujaly moc extrémně, prostě velký jména, zatím extrémně žádný jako tak výsledek, já ani nevím, co se to myslí, jako dobrý kvalitní hráč, ale bojím se, aby to nebyl prostě propadák. Ta sestava. Takhle, jakože já si myslím, že jako typově berou úplně odlišného hráče. Berou hráče, co už je i kdyby asi na konci kariéry. No jasně, jakože nechci soudit, ale už víš, že šel do těch Prizy, že bude takový jako možná mentor pro ty kluky tam, víš, že jako taky ten zkušený. To by se mi líbilo. Ale vlastně jako do těch Falcons se mi úplně nehodí a nějaký důvod mělo to, že ho vyměnili vlastně jako ve Vitality, když zrovna ti kluci z Dánska jako z toho byli takový, že nechtěli, ale Zonek to bral jako, že OK, je to business, prostě takhle to musí být. A nemyslím si, že je to dobrá cesta, protože že místo toho Boroše můžeš vzít prostě nějakého hráče, co heavy god, dejme tomu prostě, který se ukazuje prostě, víš, že chápu, že měli Boroše, který je neskušený, ale ty musíš mít nějakého takového agresivního riflera, který Matuše, no, mohli by vzít Matuše prostě a bylo by to jako dobré, víš, tady tohle. Víš, když porovnáš Dupreeho v jaké formě, proč radši nekoupíš Matuše? Ne, no, nevím. A average věk ve Falcons je 27,4 a ty tam vezmeš dalšího dědu. Jakože, sorry, ale jako snapy už i teďka v těch Falcons vypadá strašně, má 0,82 rating, jakože samozřejmě IGL, málo zápasu, dobrý, klídek. Ale nemyslím si, že ti hráči vydrží dlouho. Takhle. OK, možná ještě by mi dávalo smysl, kdyby šel Dupree místo Maddena a vzali by ještě nějakého mladého hráče. Což se teoreticky může stát, protože je linknutý s těma Falcons, ale jako neví se, jestli budou dělat dvě změny nebo jednu. Takže teoreticky by tady tohle dávalo smysl, ale jestli tam budeš mít Maddena, budeš tam mít Dupreeho, Magiska vlastně, kdo ti tam bude dělat tu agresi? Nikdo. Jako víš, že tam nemáš nějak extra jako agresivní roli a nevím, no, jako tyvo, Matuš v těch Falcons by se mi hodně líbil, a to jsem hodně zaujatý, ale fakt by se mi tam líbil. Víš, že mám vždycky dobrý nápady, ale momentálně mi ty Falcons vypadají jako, mně připadá takový retirement home, prostě pro ty top tier hráče, kteří už prostě jako berou, jako samozřejmě, tam nejdou kvůli tomu, že jdou brát cash, ale jako víme, že ty výplaty Falcons jsou více než tučný. A vypadá to jako i ten line vypadá prostě takový, že ti hráči, já nevím, já nechci být prostě hater, ale zatím se mi ten line Falcons moc nezalíbil a tím, že tam vezmu takový hráče, tak taky ne. Já jsem čekal, že ty Falcons budou prostě dva nebo tři zkušení hráči a zbytek mladí prostě kluci, mladí pušky, který se tam vystřílejí. Jo, takhle, ještě dám úplně poslední téma, jo, odbočíme od tady toho, protože možná v dalším podcastu bychom se tam bavili, ale co, sleduješ teď Major? Co? Jo, sleduju, no. Co si myslíš o brazilských týmech, protože step up-li jako blázen. Jakože ze začátku to bylo takový, tyjo, že jsem jako moc tomu nevěřil, ale teďka jako jak vyřadili všechny tyhle týmy, teďka dneska vyřadili tuším Apex, Legacy vyřadili Apex 2.0, Styko tam dával v rozhovoru, že Bůh ví, jestli bude pokračovat a podobně, takže Apex utrpěli porážku, teďka že i Ents vypadli, dneska vypadli Ents nad Fury 2.0, což je taky insane, hele, jakože já budu jenom víc a víc rád, když si uvidíme ty brazilský týmy, protože to jejich CSko je strašně zajímavý, jakože to je úplně jiný než to evropský CSko a je to prostě radost to vidět. A hlavně taky i ty Turecko, Eternal Fire, ti jak hrajou, wow,
jakože já jednu chvíli jsem si říkal, že jako Eternal, jako jestli udrží tuhle formu, takový firepower, co tam mají, kamaráde, kdybych měl dát proti Eternal Fire, já radši půjdu Disconnect a půjdu toho kouče. Já tam, já nechci držet side proti Xantaricovi, Karixovi nebo Vikariovi, nechci. Však mi tam nalítne ty vole Vikaria, kámo, a ten je zničí společně s Xantaricem, to je, já nechci, ty Turci vypadají jako fakt strašně na jetě a to stejný i ty další mladý týmy jako Ecstatic, který prostě úplně line-up, který vlastně úplně rebuildnuli, nemoc známí hráči, 3-1, nazdar po svém kamde, že jo, jako neměli zase těžký jako enemy, Mongols, Lin Vision a Imperial, OK, ale pěkný CSko hrajou. Jo, jako tím, že jsem trošku zaujatý, že jsem v té Číně byl, ale ty čínské dva týmy zrovna nehrajou vůbec špatně. Jakože, OK, jako víš, že dokážou hodně trápit a aimově jsou strašně moc jako založení, takže to, divím se popravdě, že ti Ecstatic neměli problém jakože s tady těma týmama, co jsou, jako oni hrajou dost agresivně ty čínské týmy, a, nebo jako asijské týmy, ať někdo nechytne za slovíčko. Takže vůbec, jako to, že Ecstatic postoupili na domácí major, je brutální. Jako víš, že se dostali teď na tu hlavní stage. Jo, je to insane. I Heroic prostě taky potvrdili, že mi se strašně líbí, že teďka už ty týmy, které nezvolili cestu high budget, prostě obrovský jména, tak, že se jim daří. Vem si Heroic, úplně rebuild sestavy, jakože jo, jsou tam jako velká jména, ale ne zase tak úplný, že jo, ne úplně superstar oproti NIP, oproti Astralis, oproti Falcons. Vem si, tyhle ty tři týmy nejsou ani na majoru. A vidíš tady postupit 3-0, Heroic, Cloud9, pak vidíš Ecstatic, Eternal Fire, Pain, Furia, Mongols a Gamer Legion taky jsou teďka v 2-2 půlu. Prostě takovýhle týmy si tady neviděl dlouho a já si myslím, že to je strašně skvělý, protože když vzpomenu na dobu třeba 2019, 2018, tak vždycky ty týmy, které byly takový top 20, takže si někam dostat nahoru, od těch jsem nejvíc vždycky kopíroval, protože oni přijdou úplně s novým stylem a úplně změní tu metu. A kolik týmů takhle vlastně přišlo a změnili tu metu. Já si pamatuju Eternal Fire, že no, oni se dřív jmenovali Space Soldiers, tuším, tak oni přišli s úplně agresivním CSkem. Dřív se to hrálo prostě jako když se hrál takový jako Olofmeister styl, že prostě jeden to šel tahat, šel sám zabíjet a tak, a pak přišli Eternaly explosivně spolu vedle sebe, refragy. Mně se to strašně líbí. Jo, jako Eternal hrajou strašně pěkně, i mi trošku líto, já jsem viděl i zápas proti těm Heroic, kdy Eternal dali brutální jako comeback na Vertigo a potom si to pokazili za lídu 12-9 asi, jako úplně zbytečně pustili ten zápas proti Heroic a na druhé mapě vyhrávali 7-0 na Miráži, potom už nedali ani kolo, takže to bylo jako zajímavý zápas strašně, ale jo, jak jsem mluvil o tom, že ty týmy typu Heroic, co udělali kompletně jako novou sestavu, vlastně to vidíme, i Navi udělali takovou, jako víš, že teď hodně organizací šlo do úplně takové sestavy, že když to vidíš napsané, tak vlastně nevíš, co si o tom myslet. Jak když jsem viděl jako Heroic, že složili tuhle sestavu, tak jsem byl takový, že jo, může to fungovat, ale vlastně to může být totální fail. Něco jaké se mi hodně. A teď jsem k tomu chtěl dojít. No jo, no. Randy, jsem chtěl, že tenhle samý pocit mám u Eklot a vlastně se to jako povedlo. Takže poslední dobou jsem jako docela ví, že ty zajímavé sestavy a fakt se to nějakým způsobem vede. Takže bych chtěl pochválit, jako k Heroic se to asi nedostane, ale chtěl bych je pochválit za to, jaký ten tým udělali. A líbí se mi to, jako je to brutální a hlavně ty ti Izraelci, prostě ty rifle v té Izraeli. Jako Nerds je brutální hráč a myslím si, že možná jeho až škoda v těch Heroic, že to je hráč, který by mohl být v pohodě ve Vitality, v G2 a v tady těchto týmech. Tak vím si, že on byl v Ents a ty Ents byly jako top 5 a pak jako step down, nechci říct step down, ale jo, jako že šel do Heroic. No, jako jo, ta nová sestava, takhle Heroic byli taky jako teoreticky jako top 5, ale změnili ty dva hráče, nebo celý ten tým vlastně jako EKDN, takže jo, chápu ten point, jako šel určitě dolů. Oproti tomu, co hrál z NC. A docela jako funny věc, že vlastně v těch Falcons není kvůli tomu, že právě Izraelec a Saudská Arabie, jako chápeš? Takže mi se strašně líbí na těch postech Falcons, prostě I love LGBT Falcons, označuje tam ty vole, jim dávají takovou sodu, jo, to se koukne na ten Twitter, nebo když hrajou ty vole, na to ještě kámo, takový věci, co tam píšou ty vole těm Falcons, to je hlas. Jako jo, ale jo, je to zajímavé a
jsem zvědavý, no. A vlastně u těch izraelských hráčů tak jsem zvědavý strašně na toho Heavy Goda, protože neboli Heavy Doga, jak jsem zmiňoval minulý podcastu. Tak, jo, víš, co bude strašně zajímavé, jestli Vitality vymění Meziho, protože se o tom tak nějak mluví, že úplně neperformuje na té jejich úrovni. Bude asi záležet strašně moc na tady tomhle majoru, si myslím. Ale kdyby vyměnili Meziho a vzali by nějakého izraelského hráče, tak by hráli asijské a Remarko. Kdyby vyměnili Meziho a vzali by nějakého... A vzali by Izraelce, tak by měli triple Izrael a Vitality? A Izraelce hrajou. Jo. Tak je tam Spinks, je tam Flames? A to jako nemusíš hrát asijské a Remarko, tam jde o to, jakou krajinu si zvolíš, no, duše, ne? No... jako když mají větší počet hráčů, tak záleží, ale proč by teoreticky nehráli asijské a Remarko? Jako mohli by, já si myslím, že já nejsem si teďka jistý, ale podle mě ty pravidla jsou tak, že můžeš hrát prostě, já nevím, jak jsou ty pravidla, bych kecal, ale já si myslím, asi bych kecal, no. Jako víš, že nemůžeš si vybrat region, kde budeš hrát tu kvádu? Teďka nám se přesně, že by Vitality prostě jebali Open Qualifiery, ty vole, někde tam v Izraeli, no tak to se posral, ne? Jako takhle, já jsem nad tím uvažoval totiž, jestli to není větší risk, než jít hrát tu EU kvaldu pro ně, protože to asijské Remarko má jako dva spoty jenom. Ne, a... však kdo by tě tam porazil, Loba? No ne, tak Lin Vision a Mongols. Tylo, no. Jako víš, že mu, ale... Takhle, jestli není daleko. Víš, že protože není větší šance pro ně, když jsi fakt jako dobrý tým, že budeš ten tým, co postoupí z 16 týmů, takže 8 týmů postupuje z té skupiny, tak není pro tebe větší šance, že vlastně to nefejluješ, než když jsou jenom dva spoty. Jo, asi jo, protože jako tam to fejnuli, že jo, Greyhound i Tylu to fejnuli, že jo, i ty Atox, který byl docela decent, takže jo, asi máš pravdu. Já normálně nechápu absolutně, jak vždycky lidi, jak když vidím nějaký jako ranking asijských týmů, co píšou lidi, oni dávají Atox strašně vysoko a ten tým není vůbec dobrý. Je decent jako, za mě, jako je, že jako dá se, není to jako nic extra, je to takovej... Ten tým je úplně mimo tu úroveň těch asijských týmů. Já jako vím, že... promiň, ty jsi čínský expert, já vím. No jasně, že jsem. Ne, ale takový jako Rare a Tom jsou podle mě jako daleko lepší než Atox, no. Jo, to určitě. Akorát ti se prý rozpadli, co jsem četl. Hezky, Rare a Tom? Fuzi? No, nic, ale to je jedno. Tak Fuzi je... Já jsem viděl někde nějaký lík, že jedna jako z Nepkama, jak to bude. Poslední věc, kterou se tě chci zeptat, co se mi to mě tak narazilo, byli Monte. Viděl jsi to jejich novou sestavu? Jo, a jako je to pro mě docela vtipné v tom, že než jsem jel do Číny, tak jsem hrál takový evropský mix na CCDčko, Kvaldu. Hrál jsem tam s Krázem Blitzem, ti jsou v Eklat. Potom jsem tam hrál Mace, dánské IGL, které je v Secret momentálně s Anarchism. A hrál jsem tam s Ryu, který je momentálně v Monte. Takže... Nebudeme zmiňovat, kde jsem já, ale no. Jenom mě to tak jako pobavilo, že jo, já od té doby, co jsem hrál vlastně ten mix s tím Ryuem, tak sleduju to, že šel do té Monte Akademky a tyjo, jako brutální pro něho step to, že teď nějakou dobu minimálně, já vím, že jako promoty a Bůh ví, jak to bude, jestli nečekají jenom po majoru, nebo jako ví, že jestli to fakt bude stabilně, když tvrdí, že jo, ale pro něho jako brutální krok a jsem na to zvědavý, no, jako pro Monte, víš, já Monte beru jako takový ten tým, takový ten top 15, dejme tomu, solidní tým a bojím se, že teď půjdou trošku. No. Už ne, prostě Monte budou takto 50, sole se stavou, sorry, ale podle ní budou takto 50. Možná se mýlíme, možná to je insane move a fakt jim to sedne. Možná, já jsem nezmiňoval, že budou top 50. Ale prosím tě, ty vůbec, ty jsi kludes, ty nevím, kdo jako tady typoval, že Sampy vyhrajou event bezkonkurenčně, oba dva, dobrý, jsme oba dva kludes, ale zajímavé jako step jako do jiné direction bych řekl, že upřímně jako tady je hodně jako top tier, nebo ne top tier, je hodně mladých hráčů, který mají ty staty, mají vlastně potenciál, ale oni se jali do té akademky a vzali vlastně dva hráče, který jsou unproven, a uvidíme, jaký to bude. No, buď to bude disaster, anebo to bude dobrý. Může to být nejlepší krok, víš, že jako když ty týmy zkouší ty akademie hráče, já si pamatuju na Bita, když šel poprvé do Navi. Jo, do tak Navi. Bit byl GOAT Navi Junior. No jo, ale bylo to tak, jako víš, že to bylo ještě v moment, kdy se nedávali šance těm mladým hráčům a všichni byli takový, jako že ty vole, jako
jo, jako může byl dobrý, ale oh, ten hraje jenom proti top 100 týmům a tak dále. Bůh ví, jaký bude. A taky jako víš, že to jméno si prostě získáš a tyhle ti mladí kluci, o tom jsme se tady bavili stokrát vlastně, že jo, teď zpětně, když si dívám, víš, že Monesi a tady to, tak to jsou pro nás už jako velké jména, ale to jsou prostě kluci z těch akademie programů. A možná se za rok budeme bavit o tom, že Ryu a Grizmy budou jako top hráči. Já si pamatuju na Meziho právě, když on hrál Gamer Legion se Zerem a najednou šel do Fnatic, ne, do Cloud9 šel první. A já, jak můžu vzít prostě toho týpka, my jsme proti ním pracovali a oni ještě nebyli na takové úrovni. A najednou Mezi je ve Vitality prostě. Já jsem Meziho zkoušel do No Limit Gaming. My jsme Meziho a Aeru, já jsem měl, no my jsme tu, ten lineup testovali Mezi a Aera a já jsem ho zkoušel do No Limit Gaming a my jsme spolu hrávali jako několik praců a podobně a teďka typek jako cinka ve Vitality. Hele jo, jakože souhlasím a zároveň strašně závidím v této době, že si tolik akademie programu. Když jsme my hráli, jo, tak to jako tady neexistovalo vůbec nic, jako my jsme se pomalu jako v mainu jsme se museli ukazovat, tam byl SA main a nad tím byl SA premier. Tady nebyl ani jako advance, nebyla ani žádná challenger league, tam byl strašně těžký se jako ukázat někde. No. Mám otázku, kdyby teď, je ti prostě 24, no, kdyby si teď dostal offer, že máš jít do Mouse Akademky, šel bys? Teďka! Teď. Ne, tak jakože já jsem třeba, když jsem odcházel z Entropic, tak já jsem se snažil jako i psát akademkám nějakým ve světě, kdyby jestli by neměli prostě zájem o to, ale samozřejmě ty akademky už jsou stavěny trošku jinak, tam už je potřeba jako mladší hráč, ale já bych šel, kdybych prostě měl tu možnost třeba na konci 2022, tak bych šel určitě. A teď na konci tohle roku? Na konci tohle roku... Ne, jakože na konci minulého roku, tak pardon. Na konci 2023. Jo. Tak záleží, jako já už jsem jako měl trošičku, už jsem jako věděl předtím, kdyby, je to strašně těžký, prostě to CS 2, o tom se pobavíme konečně v příštím podcastu, ale teďka momentálně bych jako hráč asi nechtěl jít, šel bych tam asi jako spíš trenér, nebo analytik. Jo. Jako ne, tak mě jako spíš zajímalo, jestli i kdyby ti bylo 24 prostě teď, tak jestli bys to bral jako step up z českého týmu, dejme tomu určitě z nějaké top trojky, nebo víš, že jako hraješ tady nějakou úroveň, dejme tomu Unity Mikey. Mikey mu je 19 roku, myslím, pokud se nepletu. Tak je to prostě velký krok, jakože je to o tu úroveň výš do těch akademie týmu, nebo je to na stejné úrovni? Jako je to výš, je to mnohem výš. Určitě by tady každý prostě tenhle mladý hráč měl lívnout z deska scénu i do Evropy. 100%. Takže teoreticky si myslíš, že Fino, když šel do Sampy, takže kdyby šel, protože Mouse Akademka zrovna hledala potom Vipo, takže měl spíš zvolit cestu, jakože jít když tak do nějakého toho akademy programu, měl, než se tady topit na... Není to škoda jako pro tu českou scénu vlastně, že když ti hráči budou vlastně... Jako víš, že to je to, co, že každý hráč se chce vlastně jako dostat do Evropy. Máš point. A víš, že my víme teď zpětně, že jsme, jakože kdyby jsme se mohli vrátit zpátky, kdy nám je 21 roku, 20 roku, tak bychom se vydali tou cestou těch akademek, protože víme, jako, jak to tady funguje a tak dále. A oba jsme se jako zhodli, že hrát tady zatím jako v Česku jenom a neprodážet v Evropě je jako waste of time, když to tak jako povím. A tak proto jako víš, že já vidím jako velký potenciál v tom Mikey a on má 19 roku. A mě jako tak napadlo, že tyva, jako Mikey, tyva nepodepisuje další smlouvu v Unity, jako radši... A Mikey má dobrý kontakty, Mikey má insane kontakty, on s jakýma hráčema tam hraje, já si pamatuju, jak jsme s Mikeym šli dal face it a on mě tam představil těm dvou bratrům z Betty Sport, ty kokos, susp a ten, a on je všechny zná, že? Takže jako Mikey má jako dobrý kontakty. No ale víš, že jako, co bych, jako, pro mě, co bych Finovi vlastně i Mikey mu jako doporučili, nebo doporučil tak je to, že by jako fakt měli jít tady touhle cestou, protože myslím, že tohle je ta cesta, no. Jako to je ten směr, kterým by se měli vydat, ale je to strašně blbé, protože takové hráče ale musíme mít i na české scéně. Ano. To, jako víš, že kdyby PR byl, dejme tomu v Sinners teď, tak je to jako dobré, víš, ale jako... Řeknu ti k tomu ten jeden point. Bylo, musíme mít takový hráče, ale my musíme mít hlavně na to tým, aby ti hráči se tam mohli, prostě my chceme mít v
na československé scéně jeden tým, který bude atakovat major. Dám příklad portugalská scéna SO. Ty hráči nejdou pryč, protože mají ty SO, kteří to pořád jako kdyby obměňují, pořád budou hrát kolem top 30 a podobně. My už teďka dlouhodobě tady nemáme top 30 tým, si to už tak rok a půl nebo dva roky skoro nejsou top 30 tým. Maximálně tady byly top 50 týmy, ale to prostě nedokážeš ani jako nazvat tým, za který stojí být na české scéně. Ty chceš, já si představuju tým na české scéně, aby ty hráči tady chtěli hrát, je ten, který bude mít sloty v ESL turnajích a prostě bude jezdit na ESL lanky. To je pro mě prostě jako kdyby tým, který je vhodný toto, aby jako si bral ty mladší hráče. Pokud tady ten tým není, tak je zbytečný pro ty hráče se tady jako zůstávat. Samozřejmě, díky tomu ten tým se tady nikdy neutvoří, ale když ty hráči půjdou do Evropy, získají zkušenosti, získají dobrý kontakty, získají prostě vystřílí se a pak tady přijde zpět na tu scénu Oscar, přijde tady Zero, že jo, přijde tady Styko třeba, pak tady prostě třeba přijde Neofrag, které jako mu to nevyšlo v OG, tak ty hráči z té Evropy, kteří se vystřílili, můžou postavit teď ten tým. Tady je problém ten, za mě, že kdybychom se tady pořád opili v tom českém rybíčku a hrali tady tyhle český turnaje, tak pak to dopadne tak, že prostě ta jednáka generace hráčů to ničeho jako nedosáhne a ztroskotal. Víceméně budu teďka jako tak self-kritický, ale je to prostě podobná generace hráčů, s kterýma jsem hrával i já, že vlastně my jsme jako tady hrali jenom českou scénu, nikdo to nešel prostě do Evropy, nikdo to jako nikam prostě nedotáhl dál a 60% hráčů, s kterýma jsem já hrával, už nehrajou. Protože prostě už Vyrvošt. Takže myslím si, že je strašně důležitý prostě pro tu scénu, aby tady byl nějaký kvalitní tým, který se fakt jako kdyby hrál ty velký turnaje a ty hráči chtěli se do toho týmu dostat. Ten tým tady momentálně není a nebyl. Možná řeknu ty Sinners, když byli top 20, tak OK, ale je potřeba, aby ten tým fakt konzistentně byl na těch tlankách. A pokud není a pokud je možnost, že že se dostaneš do těch velkých organizací ve světě, tak ty hráči by toho měli využít a pak se můžou vrátit na tu českou scénu. Je možnost, že se Styko vrátí na československou scénu teď? No, já si myslím potom neúspěšný ranu z Apex. Takhle, já nemůžu za něho soudit, neznám jeho motivace a podobně, ale nemyslím si, že teďka se po něm bude hrnout každý tým v Evropě a možná teďka bude zvažovat ty Sinners ještě víc. Jako, co jsem tak slyšel, tak už se o tom šuškalo, že už jako šuškalo se už před... Líkuji. Jo, to nevíš? Ale jo, ty víš, zakrát. Já vím, ale jo, no, že už před mečer se šuškalo, že bys tyko joinul jeden český tým a už to bylo skoro dan, ale, nebo jako ne skoro dan, ale jako byli v kontaktu, ale Styko se potom rozhodl pro Apex, že prostě major, že jo, a když máš jako šanci na major, tak proč tak to nevzít, že jo. Mě mu to vydělalo další 2 miliony, viď? Ticho buď. No jasný, no a jako tak samozřejmě jako je to biznis a nechceš jako jít hrát na českou scénu za 70, 80, co by tady jako dostával, radši budeš hrát za 350 měsíčně plus major money. A jako když má tu možnost, tak proč ne, ale samozřejmě pak jako když jsme viděli i ty jeho earnings, tak jako asi podle mě o peníze nouzi mi nebude a pak už to bude o těch ambicích a o tom, co chce jako dokázat a jaký challenge chce jako kdyby mít. Protože já si nemyslím, že třeba všechno jako o penězích. Samozřejmě peníze jsou důležité, ale já si myslím, že pro úspěšný lidi a pro úspěšný hráče jsou důležitý challenge. Pokud prostě už pak nedokáže jako mít challenge třeba v nějakých evropských týmech, to je čistě uvažu, tak si myslím, že třeba pro Styka může být skvělá challenge prostě dokázat českým týmem. To jo, ale vem si, že ti je 29, dejme tomu, už jsi na konci kariéry. Jako víš, že jo, viděl si jako slušné peníze, protože na té tier 1 scéně bylo to, ale jako není to, podle mě, že není zajištěný jako do konce života možná. To... Takže jako víš, že peníze si myslím, že budou hrát taky jako furt roli. Jako víš, že kdyby si, jako jestli si můžeš vybrat to, že budeš hrát v TSM za 5000 euro, anebo budeš hrát Tinder splácnu teď za pare, tak si myslím, že radši furt jako zůstane v té Evropě v TSM. To asi ono, záleží kolik český týmy jsou ochotný tady nasypat, protože jako víme, že tady jsou někteří investoři, kteří jako rozdávají jako slušné peníze. Hele, jako jo, souhlasím, ale jako Styko třeba jako, ne, že bychom tady jako řešili Styku finanční situaci, jo, ale jako pár majorů už se účastnil a v pár jako velikých týmech jako Mavzech byl. Jako možná si myslím, že jako tam už to bude jako v pohodě, tam už jako si bing chillinguje, ale neřešíme Styku finanční situaci.
Ale tohle... Já bych chtěl vědět, kolik má. Však to už řekl, za rok. A vím si, že má 500 000 euro za rok. A to je v Apex, představ si, kolik měl v mauzech. No. Jako, a tak, taky tvrdil, že, jako, že po dlouhé době to byl docela úspěšný rok. No jasný, tak jako, jako zase styku full respekt za to, že pak z těch mauzů hrál všech no chance, neměli organizaci, strašně dlouho nedostával žádný peníze, takže samozřejmě to muselo něco stát. Ty to sám víš, či... No jasně. To není pravda, tam platili za to. Ne, ale jako za mě si myslím, že fakt jako nejdůležitější je, aby jsme měli na československé scéně nějaký ten tým, ko kterého se chce každý dostat. Prostě to Dánsko a tyhle prostě scény, když máš ty týry na týmy, tak tam každý prostě... Jo, ale i tak nejsou to těch, ty Sinners prostě na té československé, to jsem teď úplně ale se zakoukal, koho, nejsou koho to ti Sinners na té československé scéně, že každý by chtěl jako se dostat do těch Sinners? No jo, ale vem si, jsou tu 4 roky a jediný nový hráč, že tam je Ait. Verz. Jo, dobrý, no tak vzali jako jedno takhle hráče, ale teďka koukně, to se stalo, tam jsou čtyři stejní hráči tam jsou teďka momentálně. Pořád se tam drží ty čtyři hráči, no že jo, no, jsou tak, prostě a... to vymění celý roster, třeba. Oni jako vymění úplně celý roster a nechají tam jednoho, dva a vymění to celý. A takhle to dělají ty další týmy taky, takhle to dělají i brazilský týmy, takhle to dělají i Fury, že jo, když se koukneš teďka na line-up Fury, Fallen, Cello, Art, Yurika, oh, dobré, ty jsou stejný, ticho buď, dobrý, ale prostě. A jinak jsem viděl popravdě, že Big Uzera, nebo jak se jmenuje, ten týpek Spain, tak se hodně jako lidi píšou i Pimp a tak dále na Twitteru, že jako Fury je, come on, kupte ho. Takže jsem zvědavý, jako on si udělá teď brutální, on už jako dlouhodobě má docela dobré výsledky a teď na tady tomhle majoru si udělal brutální jméno a Fury je tím stylem, jakým hraje, tak si myslím, že bude muset čahnout pro těch, po těch mladých hráčích a že se tam udělá nějaký jako rebuild a vůbec bych se nedíval, kdyby jako šel do Fury. No, příklad toho týmu je Big, německý tým, tam každý chce hrát a mají tam dobrý, mají tam prostě obměněný roster, mají tam Prosuse, Krimba, měli tam další týmy z akademky. A tady se dostáváme k těm akademi programům. Ty bychom si mohli zase vyrostit, už jsme dlouho nevyrostili na ty akademky. Já nerad roustím nikoho, no, ale... Ale ne, jako to je strašně těžké v tady tomhletom, já už jsem to zmiňoval xkrát, že prostě Sinners akademka za mě nemá význam, protože ti hráči prostě nikdy nepůjdou do toho main týmu. Víš, že Sinners fungují na tom, že pro ně ty akademky jsou ty horší československé, ty, ten top 2 tým, ten, ta top 3, víš, jako Sinners si vybírají jak kdyby to nejlepší a tím pádem pro mě potom jako ztrácí význam, aby ti hráči byli loknutí v té akademce, no. Takhle, jsem docela zvědavý, jestli náhodou Mikey ze Sinners akademky, tak by nenahradil Neofraga, kdyby náhodou Neofrag šel pryč někam do zahraničí. Což se může jako stát úplně v pohodě, jsem viděl, že podepsal toho agenta. My jsme se o tom bavili vlastně včera tady v Ostravě spolu, tak jsme se bavili o tom, jestli jako by to udělali nebo neudělali. Já jsem argumentoval jako tím, že si myslím, že momentálně je strašně málo hráčů na československé scéně. Vlastně jsme se dostali k tomu, že kdyby si měl někoho vyměnit v Sinners, myslím, že jsme se bavili zrovna i o Aitovi, ale to není jako nějaký ten, a kdybyste měli jako vyměnit Aita, že koho byste vůbec jako vzali jako hráče. A vlastně jsme se jako dostali k tomu, že tady skoro nikdo není. Že jako Sinners reálně nemají možnosti na to, koho by vůbec měli vzít. To je velký průsad. Je to průsad, no. A... Musíte prostě nějaký základní stavění kámen ty akademy programy, no, anebo nějaký ty lower tier týmy, aby se to nějak buildilo, ale říkám, ono je to těžké, když nemáme ani ten hlavní tým, který prostě konzistentně jako je někde na dobré cestě, no. No, jako takhle, já s tím, jak kdyby trošku nesouhlasím s tím, že já si myslím, že ten tým máme, že to jsou ti Sinners, kde jako ty 4 roky každý hráč, podle mě, kdo by dostal jako offer do Sinners, tak by tam šel. Z československé scény, kdyby jako nebyly problémy se smlouvou a tak dále. Takže to je ta, jako víš, že za tu dobu, když budeme počítat ten čas, co je to tady full time, tak prostě Sinners jsou jednička. Asi jo. Minulý jako rok jo. Už to jsou jako Eklo, teď už to jsou jako Eklo. Jako jménem jsou Sinners jednička. Ale myslím si, že i teď, kdyby někdo z těch hráčů, co jako nejsou v Eklo a v Sinners, dostali offer do obou dvou týmů, tak všichni by šli do Sinners. Fakt si to jako myslím. Že furt jsou jako vnímaní jako ta jednička, co ale nemá formu poslední rok a půl. Víš, že jako takhle lidi vnímají Sinners. Že ten tým nějakým způsobem jako je, ale to fakt jsme se včera, jako jak jsme se zamysleli nad tím, že jakýkoliv tým z té top čtverky, i Sampy, víš, oni udělají změnu a koho oni vezmou? Tady už jako, tady vlastně jako chybí ten půl těch hráčů. Jako chybí, no. Jako fakt chybí, jakože...
Chybí tady půl hráčů. Jako, jo, možná budeš muset fakt dát šanci těm hráčům, jako jsou v těch Enterprise Genesis, jako je ten Nikolaj. A jsou dobrý kluci, ale... A jsou, ale vlastně jim jako... Ale ty zase nevezmeš pryč. Ta úroveň, ten gap, co je jako zatím mezi nima a těma top 4 týmama tady je jako obrovský. A ty musíš jít jako do toho, že fakt je vezmeš. A jo, je dobré, když máš 4 zkušené hráče, že toho neskušeného prostě zaučíš. Dodá ti nový drive, prostě nějaký nový pohled na hru, víš, že ti mladí hrajou jinak, jsou takový víc jako ambiciozní, agresivnější a tak dále. Ale ty ho to musíš jako všechno naučit a jdeš do toho risku, že ty jo, ztratíme s tebou půl roku a vlastně nevíme, jestli ty budeš na tom levelu nebo ne. Takže ten jako půl hráčů, protože čím dál tím víc, tak tady jako končí ti hráči, co se točili v těch top 6 týmech. A vlastně ten gap je tady obrovský a jsem zvědavý, jak to bude pokračovat dál, no. Je potřeba, aby buď ty akademky, nebo ty lower tier týmy byly víc a víc kompetitivnější, aby se prostě ty hráči vyhráli a ten gap se snižoval. Protože když si pak jako vezmeš ty top tier akademky, co tady byly, Mouse NXT, jednu chvíli Mouse NXT už byly na tom líbek hlavní sekce, Navi Junior prostě, takovýhle ty týmy, které se jako fakt vyhráli a byly kompetitivní, tak tam už ty nejlepší hráči se fakt ostříleli, i když prostě řeknu v těch Navi Junior nebyly anywhere near Navi level, ale i tak prostě si viděl, že ten Manesi a Bait dokáže hrát na tom týry na levelu. A to teďka je ten problém, že prostě Sinners Akademka měla skvělý hrát na tom mečer. To mečer prostě jsem doufal, že samozřejmě to teďka byl jenom jeden event, ale že by mohli dělat takové damage častěji a tím pádem by se víc ukázali, víc ohráli a bylo by o nich víc vidět. Ale je fakt strašně potřeba, aby nějaký takovýhle tým udělal něco takového, aby udělal prostě takovýhle damage, no, na těch turnajích. Takhle, vím, jakože takhle, jeden hráč tu prostě je, kdyby jakýkoliv top 4 tým udělal jako změnu a potom jako se bavíme o tom, že pozičně by to nemuselo se dělat. Myslím si, že ten hráč je ten Mikey z té Sinners Academy, se mi prostě líbí, jakým stylem hraje a kdybych měl někomu dát šanci do týmu, tak bych klidně i rebuildnul ty jako pozice, že někdo by vzal nějaké jiné a prostě Mikeyho bych vzal z těch ní. To je podle mě jediný momentálně jako fakt prospekt takový, co si myslím, že má na to, aby hrál top 4 tady. Já bych možná ještě někoho dokázal vyzvinout z těch Universe. Možná. Jo. Holly jako... tam je dobrý, tam je Holly dobrý, ten Semtex, myslím si, jako ho teďka benchnuli Semtexe nebo ho vyhodili, nevím, jestli to bylo kvůli tomu, že underperformoval nebo co tam bylo, ale tušil se, jako viděl jsem, že ten Semtex by mohl mít taky nějaký jako potenciál, nevím. Ale jo, jako jo, Holly poslední turné hrál docela v pohodě, nevím, jaký on je jako v týmu, víš, já jsem viděl nějaké klipy jenom na Face a tam byl docela toxic, ale... A tak Holly už tady hrával dlouho na té scéně, jakože asi právě, ho pamatuju. Právě, jako víš, že... takhle, jako kdybych měl hodnotit, jestli dát, jako i co se týče, kdo zapadne víc do týmu a tak dále, tak bych dal prostě šanci, na prvním místě bych dal šanci tomu Mikeymu. Že to si myslím, že... Určitě. A jestli bude loknutý v Sinners v akademce kvůli smlouvě, tak je to nehorazná škoda jako jeho kariéry, protože už není nejmladší, viděl jsem, že má 21 roku, myslím, to už je dost docela, už ve 21 už musíš hrát ten top na české scéně. Musíš. Musíš. Jako samozřejmě. Amen. Musíš. Souhlasím. No nic, vlogy. Dvě hodiny a 5 minut. Dvě hodiny a 5 minut a tady před podcastem, ty jo, no tak jako, máš nějaký téma zase, když to nebude jako dlouhý, co se bude bavit. Dvě hodiny a 5 minut, Blagis. Takhle, já bych chtěl pochválit všechny, co napsali u minulého videa koment. Prosím, udělejte to znovu. Napište, koho byste vy vyzdvihli z té low tier scény. A nebo celkově cokoliv o typ sportu, my budeme jenom rádi, protože... Já jsem byl nadšený celý ten den, když jsem viděl ty komenty a jsem z toho nadšený doteď. Takže mi udělejte radost a myslím, že budeme mluvit, nebo já budu mluvit za oba dva, když vám jako fakt poděkujeme za tady tohle. Děkujeme za všechny reakce, děkujeme, že jste dokoukali tenhle podcast a dávám slovo Míšovi. Já se s vámi loučím a ahoj. Já se vám taky loučím, děkuji vám všem, protože ty reakce a ty views za poslední podcasty je to, co nás udržuje při tom, aby jsme to pořád dělali, protože kdybychom neviděli žádný reakce a žádnou vlastně zpětnou vazbu, tak bychom si mysleli, že to děláme pro nikoho a jsme rádi, že aspoň někoho to baví a že nás posloucháte a podporujete. Blogy, předávám ti slovo. Já mám ještě poslední věc, tyhle podcasty budeme dělat do té doby, než Esuba vyhrajeme čertitu CSku. Fuck.
Tada. Tak nebudeme nic říkat, nebudeme nic říkat, doufám, že to bude, ne, doufám, že to nebude brzy, protože si tady s tebou užívám vlogy, ale děkujeme vám všem a uvidíme se u dalšího dílu Rank Up 18, který bude podle mě dříve, než půjdeme na Analyst Desk, a který už by tentokrát mohl být opravdu speciální. Díky moc za... Hodně speciální. Díky moc za koukání, mějte se krásně. Čau. Tschüss.